Dobrý den, já vás vítám na českém workshopu e-Ultimate. Jsem rád, že jsme se tady sešli. Dobrý den. Kvalitních příspěvků. Mé jméno je Michal Malý a budu vás provázet skrz ten workshop. A na úvod bych jenom podotknul, že celou dobu budeme tu konferenci nahrávat. A nyní už předám slovo panu docentu Boufnerovi, vedoucímu našeho ústavu, a vás tu vítal. Takže dobrý den ještě jednou. Vítám vás všechny u našeho workshopu, který pořádáme poprvé v rámci tohoto projektu za Českou republiku a vlastně pro českou audienci, je to workshop v českém jazyce. Kolega inženýr Malý tady bude mluvit víc i o tom projektu samotném. Já bych jen podotknul, že ten projekt je vlastně inovační projekt, který běží pod organizací Kids Urban Mobility Evropské EIT. Já se tedy jmenuji Petr Boufner a jsem řešitelem za dopravní fakultu ČVUT v Praze. Ten projekt má za úkol vlastně zmonitorovat potřeby a možnosti nasazení elektrických a dalších alternativních autobusů v rámci hromadné dopravy v městech, ale to už bych asi bral vítr z plachet kolegům, kteří ten projekt po všech stranách představí. Čili mě nezbývá, než vám popřát příjemný poslech a plodnou diskuzi. A všem, kteří o tom projektu slyší poprvé, tak aby si něco odnesli. Takže pěkný den. Tak děkuji panu docentu Boufnerovi za hezké uvítání a teď už poprosím pana Mariana Níče, jestli by přišel se svým příspěvkem. Dobrý den, hello. Moje jméno je Marian Nič, jsem odpovědný za oblast inovací v Evropském inovačním institutu. Já vám asi teďka promítnu prezentaci a pak se dostaneme blíže k tomu projektu, kde náš kolega ze Španělska, z katalánské univerzity Miguel Estrada vám řekne asi víc konkrétně k tomu projektu. Takže já budu pokračovat v češtině. Dovolím si tady nasdílit obrazovku, jestli vidíte. Ano, vidíme. Jo, super. OK, tak jenom v krátkosti, co je vlastně EIT, European Institute of Innovation and Technology. Vlastně byl založený zhruba 10 let zpátky. A je to iniciativa Evropské unie, aby se podpořily vlastně inovační a technologické a výzkumné projekty v rámci států EU nebo přidružených zemí. A vlastně náš KICS, což je Knowledge and Innovation Community, zkrátka, která se zabývá městskou mobilitou, tak byla založena v roce 2019. A ten cíl je vlastně změna toho, jak se lidi pohybují po městě, snaha změny k tomu, aby naše města aby se v nich dalo lépe žít, aby to bylo lepší místo pro život. A samozřejmě to všechno dosahujeme tím, aby se vlastně transformovala městská mobilita. My už dneska vidíme, že díky technologiím a díky vlastně novým business modelům a novým přístupům, jako je car sharing, jako jsou používání GPS aplikací, tak vidíme, že doprava ve městech dostává nové služby, které slouží různým segmentům a určitě tohle bude pokračovat a rozhodně v oblasti i elektrifikace vlastně fleetů městské hromadné dopravy je to jedna z věcí, které vnímáme, jak jsme rádi, že tyhle projekty můžeme podporovat. Jenom ještě v krátkosti
když se podíváme, proč vlastně EIT existuje, když se podíváme na scoreboard z roku 2000 podaných patentů v oblastech, jako je umělá inteligence, autonomní řízení, drony, tak vidíme, že tam bylo zastoupení evropských zemí docela vysoko. Když se podíváme o 17 let později, na 2020, tak vidíme, že vlastně ty země dominují Spojené státy nebo asijské země. To znamená, že vidíme, že Evropa a její šance vlastně uspět v těchto oblastech, které se určitě dotýkají i městské mobility, tak jakoby byla na ústupu. A to se snažíme zvrátit. To znamená, že když se podíváme na vyhlasnou automobilku Tesla a její úspěch, tak vidíme, že vlastně ať už z federálních nebo ze státních dotací a grantů obdrželi při svém rozvoji a ve své historii víc než $2 miliardy. To znamená, že určitě je místo i pro úspěšné a velké podniky, aby tam byla zastoupená veřejná podpora. A to je oblast vlastně, kterou řešíme za EIT pro oblast městské mobility. My jsme rozděleni do různých regionálních skupin, dá se říct, do takzvaných inovačních hubů. Když vidíte, že za East, která sídlí tady v Praze, máme na starosti vlastně oblast, která pokrývá Polsko, Maďarsko, západní Balkán a tak dále, částečně i kus Německa. A když se podíváme na partnery, který jsou vlastně součástí naší community, tady v rámci toho východního regionu, tak tenhle slide teda už je lehce je ještě z roku 2001, to znamená, že jsme tam měli společnosti jako MOL, máme tam samozřejmě ČVUT, máme tam Akademii věd, Škoda Auto, Technion z Izraele, Lukaševič z Polska a tak dále. Co se týče měst, tak kromě Ostravy a měst, které byly zastoupeny vlastně v tomhle projektu, tak je tam ještě Budapešť, Lubin a další města, které přistoupily v tomhle roce. Tohle je celkový náhled na vlastně tu komunitu z evropského hlediska. A teďka už se jenom dostanu k tomu, co jsou definovány vlastně pro oblast vlastně městské mobility, které challenge areas, které oblasti jsou nejvíc důležité, které si města definovaly. Je to podpora aktivní mobility, to znamená cyklistiky, vůbec aktivně se víc hýbat, než sedět v autě. Podpora sustainable city logistics, aby logistika, doručování v rámci e-shopu nebo e-commerce se dělala tak, aby to bylo dlouhodobě udržitelné. V rámci future mobility zmiňoval jsem tady nějaké technologie, to znamená, že ať už se jedná o autonomní řízení, 5G nebo IoT a veškeré komunikace mezi vozidlem, infrastrukturou, tak to je oblast vlastně future mobility. Mobility energy, do toho se dostáváme tady, protože samozřejmě elektrifikace a to, jak budou vlastně elektrické autobusy muset být se jim přizpůsobovat vlastně infrastruktura, tak to je pod oblasti vlastně mobility energy. A pak potom je tam ještě vytváření veřejného prostoru, to znamená postupným odstraňováním, doufejme, parkovacích míst a mrtvých zón, to znamená oživování veřejného prostoru. Když se podíváme na mobility and energy, tak jeden z těch cílů je určitě snižování emise uhlíkových emise vlastně plynů, což vlastně podporuje i ty cíle, ať už se bavíme o Green Deal nebo Fit for 55 Evropské unie. Určitě je to snaha o podpoření vlastně veřejné infrastruktury, ať už je to pro osobní vozidla nebo i pro do budoucna lehká komerční vozidla nebo autobusy, dekarbonizace vlastně veřejné dopravy, podpora nízkoemisní doručování nebo logistiky městský, podpora
celého vlastně životního cyklu baterek, které do budoucna určitě budeme tady mít mnohem víc. To znamená recyklace, logistika spojená vlastně s používáním, sekundárním používáním, recyklace a tak dále. Určitě tam do toho spadá i mikromobilita, vzhledem k tomu, že veškeré nové způsoby dopravy, ať už jsou to skútry nebo koloběžky, tak jsou taky vlastně závislé od baterií a samozřejmě, že tam do budoucna bude i zelený vodík. Co vlastně projekt podobný i Ultimate obsahuje, my se snažíme podporovat projekty, které jsou v oblasti Technical Readiness Level 6 a víc. Jo, to máme přímo vlastně v popisu práce, že nepodporujeme základní výzkum, nepodporujeme vlastně přípravu nějakých politik, vysloveně podporujeme projekty, které mají šanci se z nich stát produkty, to znamená, že ten TRL level 6 a víc. Pro ostatní projekty nicméně máme taky podporný program, o kterém budu mluvit v nejbližším slajdu. A to je takzvaný Action and Impact Group. To znamená, pokud byste vy nebo některá z vašich organizací měli pocit, že byste se rádi podíleli na nějaký výzvě Horizonu nebo nějaký národní výzvě, a měli byste pocit, že bychom vám byli schopni pomoct s hledáním ideálního partnera v rámci Evropy, v rámci naší komunity nebo i obecně nějakých institucí nebo firm, které by měly zapadat do ideálního konzorcia, tak to je přesně Action and Impact Group, kde tyhle aktivity řešíme a zrovna je oblast vlastně podpory elektrických autobusů bude jedna z oblastí, které se budeme určitě intenzivně věnovat. Tohle jsou vlastně momentální výzvy, kde se hlásíme, že s tím chceme pomoct. To znamená, jak vidíte v druhém odkazu, tak je tam New Generation of Full Electric Urban and Peri-urban Bus Rapid Transport Systems and Strengthened Climate Friendly Mass Transport. Tahle výzva má bohužel deadline už 24. dubna, to znamená, že bavíme se s některýma hráčema. Určitě už jsou konzorcia, které vlastně se baví delší dobu. Nicméně pokud podobné výzvy budou pokračovat do budoucna v příštích letech, tak určitě se budeme snažit pomoct, jak říkám, s přípravou. V případě té první výzvy, ta se týká vlastně logistiky a toho lifecyclu, vlastně second use baterek z elektrických aut a z vozidel. Tam je deadline až někdy v září. To znamená, že tady v případě, že by někdo měl zájem, tak určitě tohle je věc, kterou se taky budeme snažit podpořit. To jsou asi detaily, jak se vlastně pracujeme s těma jednotlivými výzvami v rámci toho AIG, a že rozdělujeme do 3 kategorií, ale s tím asi nebudu úplně zdržovat. A v neposlední řadě teda jenom bych se chtěl poděkovat za možnost tady odprezentovat EIT a určitě se těšíme, že skvělé projekty typu Ultimate můžeme podporovat a myslím si, že je to zrovna jeden z projektů, které mají velikou šanci se z nich stát úspěšné produkty. Takže já vám děkuji moc krát a v případě, že by někdo z vás měl jakýkoliv dotaz nebo něco, tak tady jsou na mě kontakty, určitě kolegové z ČVUT, když tak budou vědět ještě potom, jak mě nakontaktovat. Takže děkuji ještě jednou. Já moc děkuji za příspěvek a vysvětlení, jak EIT funguje. A nyní už bude následovat jediný anglický příspěvek od našeho vedoucího projektu Ultimate, Michela Estrady. So, Michel, if you can hear us, please, the floor is yours. Thank you, Michel. Well, my name is Michel Estrada. I would like to apologize for not speaking Czech language. Okay, I guess that I'm the one that I'm going to speak in English. Sorry for this problem.
Thank you. First of all, well, I would like to thank the Czech Technical University in Prague, okay, to Professor Bochner, okay, Jan, Michal, for inviting me here today. I'm going to give you an overview of the results and, well, the aim of the eUltimate project, okay? I guess that Mr. Marian Nick has introduced one of the main challenges that cities are dealing with, okay, the reduction, okay, of greenhouse gas emissions and local emissions. So we know that bus systems today are still a major source of these kind of emissions because they are still operated by fuel powertrains. And cities are undertaking these decarbonization strategies in order to reduce the impact of the CO2 gas into the health and the global warming. The question is, okay, right now, if we go to the market, there are several technologies, electric or battery electric technologies that can be suitable for the city. And our aim is to identify the most suitable technology for this city. So the aim of this project is to provide insights, recommendations for city planners, for bus operators, as well as even OEMs and vehicle manufacturers firms in order to identify which will be the most successful and most suitable technologies in order to move buses in our cities. So the main product and the vision of the eUltimate is to provide this vendor-agnostic decision support toolkit for assisting cities and bus agencies in the deployment of the most suitable electric bus fleet technology. And by vendor-agnostic, we would like to mean that okay, we are going to compare, okay, different bus sizes, okay, we equip it with different battery packs capacities, and the idea is to identify, okay, the battery capacity, the size of the vehicle, and the charging scheme that will match better with the situations and conditions or operational conditions of each city. And in a second stage, of course, we are going to go to the market and to identify which mark, okay, which vehicle manufacturer is going to provide the best vehicle, okay, that will fulfill these characteristics. In order to calibrate, okay, and to adjust and validate the results, okay, and functionalities of this decision support toolkit, we have finished 7 pilot tests in 5 countries, okay, in order to gather data, collect data, okay, to feed this decision support toolkit. Okay, so we have followed this triple helix approach. Okay, so in our consortium, there are companies from or entities from the industry providing technologies, from research centers and universities, okay, providing, okay, new novel methodologies and methods in order to deploy, okay, efficient battery packs, and finally cities, okay, they are important cities and bus operators in order to provide requirements, regulations, standards, okay, to fulfill. Well, we have 20 partners on board. We are just finishing this project, okay? This project has started in April 2021, and it has been postponed at the end of this project up to March 2022, okay? So right now we are focusing on the commercialization and on providing the final version of this decision support toolkit. Right now we only have a beta version. And here you have more or less the spatial or the geographical distribution. It's not for free, okay? We would like to, or we like to combine, to merge, okay, cities from different geographical areas, not only in order to balance the consortium, but in order to have data, available data of electric buses in completely different situations, okay, from the north in a cold or severe weather, and comparing the performance, for instance, in a warm weather like Barcelona, okay, as well. So we have collected this data in order to resemble, okay, the operation of electric buses in different situations. So here you have more or less the
a summary, okay, of the cities and the technologies tested. Okay, in Zurich we have data, okay, from trolleys. In Decin, you know, okay, and Hrádek Králové, okay, we have already data, okay, from overnight charging buses, okay, and 20 more electric buses from Hrádek Králové. And in Zalaegerszeg in Hungary, we also held a pilot test, okay, in Zalaegerszeg, checking or testing one Icarus City Pioneer, and we compare the performance with one diesel bus. More or less in these 3 pilot tests, you know, okay, the charging scheme is overnight, but in different cities, we also introduced opportunity charging schemes. That is the case of Barcelona. So in the south of Europe, you have all these pilot tests in Lisbon, in Badalona, and in Barcelona. And as you can see, we test different vehicles provided by different vehicle manufacturers, different charging schemes, and different battery packs, okay, in order to have a complete overview, okay, of the performance of electric buses in different situations. Well, the decision support toolkit, this is what it looks like in this beta version. And let me give you some overview, okay, of the potentialities and expected results. So first of all, based on the performance, okay, and these data collected into the data sets, we are able to infer or to relate the energy consumption, the power provided with regard to, I don't know, the slope of the lane, the humidity, the temperature, even the ridership or the passengers on board the bus. So we have inferred, or we have carried out this statistical analysis in order to correlate, okay, or most fundamental operational variables and energy variables, energy consumption, powertrains, with regard to this, with the current or the specific site variables like riderships, okay, weather conditions, etc. In order to draw, okay, these relationships, okay, to infer or to calculate the power provided or supplied with regard to the time, okay, to the trajectory of the bus, and even we have calculated the state of charge of the batteries depending on the evolution and the motion of the bus. Okay, so the first model is based on estimating this energy consumption with regard to this or as a function of these site-dependent variables. Okay, so before deploying one vehicle, we are going to be able to estimate the energy consumption in a specific route. And the second model that is our decision support toolkit embraces is the following. So we are able to estimate as well the resources needed and the operating costs that bus operators will incur when deploying electric buses in a specific route. Okay, so that is the case, but we can move this case. Okay, we can change this case to other, with a Czech case or in Hungary or the city that you want. Okay, so we would like to, if we have this route, okay, a specific route, we can check different chemistries and battery packs. We can also check the performance based on the charging scheme. And by charging scheme, we can, for instance, consider one charger, okay, deployed at the terminal stop, that is opportunity charging at one edge at one bus terminal stop. We can also deploy another charger, okay, in the opposite terminal stop. We can even deploy 2 chargers at the same terminal stop, or we can deploy chargers at intermediate stops. Okay, that is not suitable for a passenger, but in several cases we need this situation. And finally, we can compare the performance with the case in which all buses must go to the bus garage, to the bus depot, in order to be charged. Okay, that is the situation, typical situation in overnight charging, but there are several cities that they
charge vehicles at the bus garage during the day and the service. That is the case, for instance, in Eindhoven. Okay, so the question is, okay, the decision support toolkit will be able, okay, to test, to check, okay, the performance and cost depending on these combinations, okay, of designs. And finally, this decision support toolkit will identify, okay, the most suitable or the optimal solution for this route in terms of number of buses, okay, number of chargers and where these chargers must be deployed, the schedule, okay, so we are able to provide the optimal schedule of vehicles, and finally the total cost of the system, okay, the total budget that bus agencies and cities will book in order to foster and deploy the implementation of electric buses. And that's all from my side. I don't know. I tried to summarize a little bit. Okay, the products and the results of this pilot test. Okay, and if you have more questions, please you can look at the information at the website, or you can email me at michael.strada@upc.edu. Thank you everyone for your attention. Okay, well, thank you for a great contribution and more importantly for leading the project. And teď se pokusím přehodit výzvu do češtiny opět a představit vám nějak působení ČVUT. Tak české vysoké učení asi není potřeba dlouze představovat. Jedná se o jednu z nejstarších univerzit v Evropě, skládá se z 8 fakult, nabízí 133 českých a 94 cizojazyčných studijních oborů. V současnosti zde studuje kolem 18 000 studentů. Rovněž se nám téměř 500 mezinárodními dohodami daří zahraniční spolupráce s ostatními univerzitami. Fakulta dopravní nabízí bakalářské, magisterské a doktorské studijní programy zaměřené na dopravu a telekomunikace. Obory studia jsou zaměřeny na hlavní oblasti dopravní infrastruktura v území, management a ekonomika dopravy a telekomunikací, automatizace v dopravě a telekomunikacích, inteligentní dopravní systémy, provoz a řízení letecké dopravy. A nyní bych se už přesunul k našemu Ústavu dopravních prostředků K616. Ústav dopravní techniky je pedagogicky a odborně zaměřen do oblasti stavby a provozu dopravních prostředků a zkoumání vzájemného působení systému člověk a stroj, takzvané human-machine interaction. Zabýváme se virtuální realitou a vizualizací, pasivní bezpečností vozidel, provádíme návrh a stavbu vozidlových simulátorů. Máme k dispozici také technologii eye trackingu v rámci studentského motocyklového závodního týmu CTU Alliance. Konstruujeme kompletní závodní motocykly, na kterých pak závodíme v rámci soutěže MotoStudent. Následující slide se týká EIT, ale o tom jste slyšeli poměrně mnoho od předchozích řečníků. Nicméně stejně to ještě se pokusím zhruba shrnout nebo aspoň naznačit tu návaznost. EIT je tedy evropská organizace zaměřená na podporu inovačního potenciálu a hlavní koordinátor inovačních projektů. Pod EIT spadá oblast EIT Urban Mobility a tam se účastní České vysoké učení technické a zabývá se oblastí systémových řešení pro efektivnější přepravu občanů ve městech. A jeden z mnoha projektů v EIT Urban Mobility se nazývá e-Ultimate, jehož jsme právě součástí a vlastně většina z vás je zde přítomná na konferenci jako naši partneři. A cílem toho projektu je vyvinout tzv. Decision Support Toolkit, čili nástroj, který dokáže pomoci dopravním podnikům při rozhodování o nasazení elektrických. Tak, co se týká našeho zapojení konkrétně, tak
vnímáme jako velmi důležité zabývat se vývojem elektromobility, protože v současnosti je to poměrně významné celospolečenské téma. Existuje jasná poptávka po elektromobilizaci a my musíme s tímto trendem držet krok. Podpora samostatnosti evropského a českého průmyslu je rovněž klíčovým prvkem. Dále příležitost pro propojení škol, univerzit a praxe, řekněme, dopravních podniků, průmyslových firm vnímám taky jako velký přínos. Pro mě osobně je velmi důležité, aby vědecký výzkum reflektoval aktuální stav fungování například dopravních podniků a snažili jsme se najít společné řešení, jako třeba zamezit oddalování výzkumu a praxe. Pro mě bylo například velmi hodnotné nahlédnout do každodenního fungování dopravního podniku v Děčíně. Jak jste viděli, spolupracujeme s univerzitami a firmami ze Španělska, Portugalska, Itálie, Maďarska, což může vnést do oblasti nové poznatky. A nyní už specificky k naší činnosti prováděli jsme sběr provozních dat autobusů a elektrobusů, které jsou klíčovým vstupem pro vývoj toho Decision Support Toolkitu, čili toho výsledného produktu. Probíhal sběr, filtrace, selekce, komprimace dat a odesílání právě do Španělska na UPC, kde tyto údaje dále vyhodnocují. Potřebovali jsme provozní parametry, které se týkají jízdy, jako je rychlost, akcelerace, brzdná síla, ale i spotřeby. Vstupem je spotřeba energie jak jízdu u elektrických autobusů elektromotorem, ale velmi důležitým aspektem je i spotřeba elektrické energie doplňkovými spotřebiči, hlavní roli topení a klimatizace, ale i další, jako osvětlení, ventilace, napěťové měniče a tak dále. Samozřejmě jsme sledovali stav nabití baterií, nabíjecí proudy, rekuperaci, rychlost a dobu nabíjení. Velmi důležitým tématem dnes je životnost baterií. Teploty jsou rovněž důležitým prvkem, které ovlivňují mnoho údajů. Jedná se o teploty prostředí, tedy venku a uvnitř kabiny, ale i teploty jednotlivých komponent, především pak teplota baterií při nabíjení a provozu. A pod polohu spadá nejenom záznam GPS souřadnic, ale i výškový profil trasy autobusů, poloha dostávek, křižovatek a poloha depa. A kromě sběru provozních dat máme na starosti i tzv. Diseminaci, což znamená šíření povědomí o projektu na sociálních sítích a součástí je i v Děčíně se plánuje zavedení, plánuje se elektrifikace vozového parku. Zatím tam proběhlo testování několika vozidel od předních světových výrobců, jako je MAN, Scania nebo Solaris. Těchto jízd jsme získali základní provozní data pro použití projektu Ultimate. Kromě toho jsme průběžně také sbírali detailní provozní data ze 3 druhů autobusů poháněných s tlačeným zemním plynem CNG. Srovnání mezi tímto alternativním palivem a elektrickým pohonem může být zajímavým vedlejším produktem projektu. A v Hradci Králové jezdí flotila elektrických autobusů SOR NS12 Electric od roku 2018. Po celou dobu jsou provozní parametry monitorovány technickým řešením od společnosti Elbas. A data jsou dostupná jak online v aplikaci Airbus, tak dohledatelná zpětně, což nám bylo velmi přínosné. A tento zdroj dat byl velmi cenný pro celý projekt a více se asi o tématice dozvíte v pozdějších příspěvcích. A na závěr to nejdůležitější, obrovský dík patří vám, našim partnerům, kteří jste nás významně podpořili a za to vám děkujeme. Díky za pozornost a nyní už poprosím pana Ondřeje Smíška, aby přednesl svůj příspěvek. Dobrý den, vítám vás na dnešním workshopu. Moje jméno je Ondřej Smíšek, jsem vedoucím pracoviště ČVUT v Děčíně a mým tématem dneska je děčínský dopravní podnik, jeho struktura, popis jednotlivých linek, autobusů
a také představení nějakého plánu o pořízení elektrických nebo 20 kusů elektrických autobusů. Děčínský dopravní podnik první službu veřejnou představil v roce 1906. Bylo to spojení mezi dvěma železničními stanicemi, protože i jak je vidět na obrázku, tak město Děčín je v údolí a je rozpůleno řekou Labe. Tady vidíte schematicky všechny linky veřejné autobusové dopravy a vidíte, že pro obsluhu města se využívá primárně jeden jediný most přes řeku Labe, i když město Děčín má mosty dva silniční a 2 železniční. Ale pro veřejnou dopravu se používá pouze tento jediný, takzvaný Tyršův most. Jsou zde 2 klíčové autobusové stanice, můžeme říct i takové huby. Jedním z nich je zastávka na hlavním nádraží a druhá je zastávka na Masarykově náměstí. Samozřejmě, že tyto jsou nejvíce vytíženy, protože z jejich polohy je možné celkem snadno dosáhnout do všech škol, včetně naší univerzity, nebo na připojení na vlakové hlavní nádraží na té druhé straně. Děčínský dopravní podnik obsluhuje přes den 14 linek a 2 linky noční. Ročně najede zhruba 2 100 000 kilometrů. Má 66 autobusů, které jsou poměrně mladé, 5,5 roku je průměrné stáří jednoho autobusu a všechny splňují Euro 5 nebo 6. 100% nebo všechny autobusy jsou nízkopodlažní a Děčínský dopravní podnik má také 132 zaměstnanců. Tady vidíte, že největší množství autobusů 47 je těch 12-metrových, 15-metrových je 5, ty dlouhé kloubové autobusy těch je 6, ale používají se také malé mikrobusy, nebo ne mikrobusy, ale malé autobusy, kterých je 6 a které se využívají, jak bude řečeno dále panem Štěpánkem, tak se používají pro obsluhu nějakých menších sídel, případně tam, kde topologie té linky neumožňuje obsluhu velkým autobusem. Město Děčín již poměrně dlouhou dobu umožňuje platbu bezkontaktní, buď klasickou platební kartou, anebo čipovou kartou. Je samozřejmě stále možné platit hotovostí, ale dopravní podnik se marketingově snaží o to, aby vlastně byla využívána takzvaná děčínská karta, která umožňuje nejenom platby a tarify ve veřejné dopravě, ale zároveň také vstup třeba plavecký stadion, placení ve školních jídelnách a podobně. Toto začíná být mezi obyvateli poměrně populární, ale přesto není využití ještě úplně 100%. Uvnitř, nebo infrastruktura obsahuje na zastávkách taky takzvané chytrá řešení nebo chytré zastávky, kde je vidět, kde vidí cestující nebo klienti veřejné dopravy, které na autobus čekají, jestli autobus už odjel, za jak dlouho přijede další autobus, jaká linka to bude a podobně. Využívá se k tomu poloha GPS, takže ty údaje jsou přesné a je možné se na ně spolehnout. Řidič má samozřejmě také informační displej před sebou, ve kterém vidí
jestli je ve zpoždění nebo není, jaká je další zastávka a nějaké další provozní informace. Ve všech autobusech je zdarma k dispozici Wi-Fi připojení. Tady je vidět, že COVID samozřejmě i jako jinde ve světě poměrně významně zasáhl do počtu cestujících. Vidíte, jak veliký propad především v dubnu v roce 2020 to byl a vlastně ten návrat stále úplně není, takže Děčínský dopravní podnik samozřejmě stále bojuje s tím, že počet cestujících je velmi nízký a nedaří se úplně zvrátit tuto situaci. Tady jsou na obrázku ty nejvyužívanější autobusy, alternativní nájezdy. Vidíte, že ty 12-metrové autobusy najezdí přes týden zhruba 4184 km, zatímco o víkendech polovina, stejně tak o svátcích. Zde jsem udělal takovou velmi stručnou SWOT analýzu Děčínského dopravního podniku. Mezi silné stránky patří právě metody odbavování, kde je možné využívat tedy nejenom bezdotykové platební karty, ale také samozřejmě tu městskou děčínskou kartu. A mezi silné stránky jistě patří navyšování počtu těch chytrých zastávek, protože je to velmi praktické a lidi tím pádem mají přehled o tom, kdy jaký autobus jede. Zároveň Děčínský dopravní podnik poměrně často modernizuje svoji flotilu autobusovou, takže i ta jízda je zpravidla velmi pohodlná a autobusy jsou v dobrém stavu. Pardon. Mezi slabé stránky patří určitě geomorfologický profil města, kde víme, že teda město je rozděleno právě řekou a pro tu veřejnou dopravu se používá především ten jeden jediný most. To znamená, jestliže se například na mostě něco stane, tak je tím ovlivněna kompletně celá doprava veřejná ve městě. Dále je město velmi kopcoveté a také jednotlivé městské části jsou velmi od sebe daleko a tím pádem ten nájezd kilometrů je poměrně velký. Mezi slabé stránky také vnímám, že je možné nastupovat do autobusů pouze předními dveřmi, což tedy velmi zdržuje nastupování cestujících a snižuje efektivitu té veřejné dopravy. Mezi příležitosti bych zahrnul právě možnost nebo plán nákupu nových elektrických autobusů, další zlepšování systému check-in a možné zavedení nějakých nových služeb, jako je activity transport pro rozvoz dětí na kroužky nebo rozšíření možnosti transportování kol. Mezi hrozby zcela jistě patří vlastně sociální smír uvnitř podniků. Je tam poměrně silný odborový svaz a tím pádem je vždycky tlak na zaměstnavatele a na zaměstnance. Mezi další hrozby patří podfinancování, protože to je veřejná služba a musí být vždy dofinancována z městského rozpočtu. Dopravní podnik je 100% vlastněn městem, je to akciová společnost. Tak, teď už jen stručně. Co se týče plánu na pořízení elektrických autobusů, tak je v plánu pořízení 20 kusů elektrických autobusů. Zatím je předpoklad takový, že by měly mít 280 kWh baterii. Budou se pořizovat i 12-metrové autobusy s tím, že
plán je takový, že bude pouze jedno dobíjecí místo, a to v depu DC dobíjecími stanicemi 10. Je vidět dle tady popisu mého, že ta situace nebo ten plán bude potřeba velmi dobře připravit, protože nabití všech autobusů 20 přes noc může zabrat dobu těsně nutnou k tomu, aby autobus ráno znova mohl vyjet. To znamená, je to velmi důležité dobře plánovat a počítat i s nějakými možnými výkyvy v zásobování elektrickou energií a podobně. Zvažovalo se samozřejmě mnoho scénářů, jako například dobíjení na konečných stanicích, ale to není v podstatě možné, protože tam není pořádná infrastruktura a i kdyby tam byla zavedena například alespoň dobíjení střídavým proudem, tak autobus na těch konečných stanicích stojí zhruba průměrně pouze 8 minut a tím pádem to dobytí by bylo tak nízké, že v podstatě se to nevyplatí. Tak. Jak bude řečeno dále, tak přechod na elektrické autobusy samozřejmě znamená i optimalizaci jízdního řádu, protože některé linky není možné obsloužit těžkými a velkými autobusy, zároveň díky tomu, že město je opravdu kopcovité, tak je třeba posoudit, které linky jsou vhodnější a které jsou méně vhodné pro elektrickou mobilitu. Tak, to je za mě asi všechno. Děkuji moc a zatím končím. Teď bych poprosil o příspěvek pana Jiřího Štěpánka z Dopravního podniku Děčín. Tak. Dobrý den. Vy si vidíte? Dobrý den, vidíme prezentaci. Prezentaci. Tak, jmenuji se Jiří Štěpánek a v Dopravním podniku jsem na pozici referenta dopravy a konstruktora jízdních řádů. A chtěl bych jenom prezentovat spíše problematiku jízdních řádů, přímo tak, jak se tvoří jízdní řády, a to bude tou součástí té prezentace. Dopravní podnik města Děčína samozřejmě je provozován na základě smlouvy mezi městem a ty linky, které provozujeme, jsou provozovány na základě platné licence, kterou předkládáme městu. Tady jako něco bude podobného, jako měl pan Smíšek. Samozřejmě v levé části máte síť linek v Děčíně, abyste měli pro představu, jaký je rozsah provozu městských autobusů. A v pravé části už je orientační schéma, to, co vlastně předkládáme lidem v zastávkách a nebo v autobuse. Připravil jsem si, i pan Smíšek měl nějakou statistiku, aby bylo zjevné a je vidět, v jakém rozsahu provozujeme, jak linky. Je vidět, že vlastně v pracovní den nasazujeme 37 autobusů, odjedeme těch 6400 km. V sobotu víkendu je to samozřejmě nižší provoz, kdy v sobotu nasazujeme 18 a v neděli a státem dané svátky 15 autobusů. Dopravní podnik má 29 autobusů na pohon diesel a 26 autobusů na pohon CNG. V další tabulce máte náhled, jak ty autobusy jsou rozdělený, kdy vlastně 41 autobusů máme na délce 12 metrů. Těch 12-metrových autobusů lze využít na 90% linek po městě. Těch 9 autobusů délce 15-18, což jsou velkokapacitní, těch 9 autobusů nasazujeme na páteřní linky, které máme v Děčíně 2. Dále máme 5 malých vozů typu Iveco Dextra, který nasazujeme na linky, které
zajíždějí do sídlišť ve městě, kam nelze nasadit klasický 12 metr. Při tvorbě jízdních řádů spolupracujeme s firmou FS Software, která nám umožňuje tvorbu jízdních řádů v grafikonu a následně v jízdních řádech. Ve spolupráci s FS Softwarem vlastně probíhají i školení ohledně plánování dopravy a skutečně opravdu komunikace mezi dopravními podnikama, kde získáváme informace, jak tvořit jízdní řády, co všechno k tomu je potřeba. A je to prostě školení, který dává smysl a jsou to poznatky z jiných dopravních podniků. Z grafikonu dneska lze vygenerovat jízdní řády pro různé formáty, jak JDFF, XML, GTFS, SQL, PDF, kde vlastně vidíte teď v prezentaci grafikon. V dalších částech obrázku vidíte klasický jízdní řád, který visí na stanicích. V dnešní době máme možnost i cestujícím poskytovat informace z informačních panelech. A samozřejmě tyto jízdní řády dále je možno dohledat ve vyhledávači jízdních řádů na našich webových stránkách, ale samozřejmě i v ostatních internetových prohlížečích, což je jako IDOS a různé jiné aplikace. Tak, trasa linek a jízdní řády. Samozřejmě vycházíme z toho, že objednavatel je město a reflektujeme ty požadavky města. Samozřejmě město o něco požádá, my připravíme určitý jízdní řády, ty předložíme zpět a dochází k nějakému schvalovacímu procesu. Samozřejmě město jako zadavatel má i možnost tyto linky optimalizovat, což spolupracují právě s ČVUT na základě předložených optimalizace může dojít ke změně jak trasy, tak i jízdních řádů. Co se týče jízdních řádů přímo, kdy je to návaznost na jiné linky, jiný dopravní prostředky, tak vždycky je to o komunikaci a samozřejmě vycházíme vždycky z požadavků jak města, tak cestujících. Tady jenom ve spodní části máte možnost vidět, že vlastně městské části Bynov, Chrochvice a dál jsou páteřní linky, kde vlastně jsou nasazované ty velkokapacitní vozy hlavně. Dále máme ostatní linky, to jsou ty okrajovky, kam může zajíždět jak 9,5 metrový autobus nebo 12 metrů, ale už ne, bohužel, velkokapacitní vůz. Pak tady máme další městské části, Horní Oldřichov, Čechy, Březiny, Sídliště Na Vyhlídce, Kotva, kam už může zajíždět opravdu jenom malý autobus, což je hlavně Březiny, Sídliště a Na Vyhlídce, což jsou sídliště v Děčíně. Horní Oldřichov je teda trochu jiný, tam v roce 2018 upravili i točnu pro 12-metrový vůz. Takže dneska lze. Tak, samozřejmě při tvorbě trasování je důležitá komunikace. V Děčíně máme několik viaduktů, několik mostů, který brání někdy víc jak trasu linky, tak někdy i odklon, protože dochází k výlukám. Dneska v Děčíně máme jednu linku 204, kdy bohužel skrz viadukt, který vidíte vpravo, není možný používat vozidlo vyšší než 3,20 metry. Jo, tím dneska máme vlastně vozy na CNG, bohužel plynové nádoby mají na střeše a není možný tyto vozidla na tuto linku nasazovat. Samozřejmě dále jsou požadavky, co se týče objednavatele, jak je město, ale dále taky obchodní centra, kdy obsluhujeme pivovar, máme v Děčíně Kaufland, Sídliště Na Vyhlídce, Březiny, Sídliště Čechy a kulturní dům Střelnice.
Toto jsou vždycky anomálie k jízdním řádům, kdy určitý spoje v tom jízdním řádu musí danou lokalitu sloužit. Tak. Trasy linek, s tím se musí počítat. Samozřejmě se počítá s chronometráží, což je vlastně jízdní doba mezi zastávkama. Vycházíme jednak ze zkušeností, jednak samozřejmě, co se týče úseků, vycházíme i z GPS souřadnic, ale většinou opravdu vycházíme z té zkušenosti, za jak dlouho můžeme ten úsek daný zakomponovat do jízdních řádů. Jak už pan Spíšek tady řekl, ano, v Děčíně je nástup předními dveřmi, což není úplně ideální. Samozřejmě pro tu rychlost dostat se z jedné strany nebo z výchozí zastávky do konečné, kdy opravdu ve špičce se nám stává, že autobus klidně stojí 2 minuty v hlavní zastávce, hlavní nádraží, a tím vlastně narušuje tenhle ten nástup tvorbu jízdních řádů a musí se s tím počítat. Jo, v jízdních řádech se s tímto počítá a dochází k tomu, že se nabaluje časová doba jízdy. Další věc samozřejmě, řidič řídí autobus a i ten musí splňovat nějaké podmínky, kdy mu musíte zajistit to, co vlastně zákon a nařízení má v povinnosti. Jo, což při té tvorbě jízdních řádů musíte zohlednit, musíte dodržet. Samozřejmě při jízdních řádech je důležitý taky přestupní vazba. V Děčíně máme tři takové ty hlavní body, což je hlavní nádraží, autobusový nádraží a tak, jak pan Smíšek říkal, zastávka Myslbekova, kde jsou školy, kde vlastně v dnešní době nám jezdí a zastavují nejenom městské linky, ale i linková doprava. Samozřejmě máme, tak jak je to v tom 6. bodě, přestup i na ostatní linky, ano, uznáváme, nebo snažíme se, aby přestupní vazba pro ty cestující byla z městského autobusu na linkovou zachována. Není to vždycky úplně jednoduchý zachovat to, aby z městského autobusu, z městské linky byl ideální přestup, ale snažíme se, aby k tomuto docházelo. Samozřejmě to i v opačným, kdy městská autobusová doprava vyčkává anebo snaží se přizpůsobit linkové dopravě. Máme zde i vlakové spojení, samozřejmě se snažíme spoje uspořádat tak, aby navazovaly na spoje vlakové, což v Děčíně máme hlavní nádraží, východní nádraží, Staré Město a Přípeř. Tak. Tady jenom obrázek, to, co vlastně pan Smíček tady říkali, měli jsme možnost využít v Děčíně i 4 typy elektrobusů, které jsme měli v průměru 4 až 5 dní možnost vyzkoušet na linkách po městě. Nebylo to s cestujícími, ale simulovali jsme jízdní vlastnosti tak, jako kdyby jsme jezdili po linkách. To je všechno. Děkuji za pozornost. Já děkuji za příspěvek a náhled do fungování v Děčíně. A teď už bych se rád podíval do Hradce Králové. Takže poprosím pana Urbana, jestli je připravený. Dobrý den, zdravím všechny. Tak já jsem skoro připraven, takže maličko vydržte, já se připojím k prezentaci. Tak, teď se mě to nedaří, jak
Vidíme prezentaci. Tak, výborně. Takže dopravní podnik samozřejmě se dlouhodobě připravoval na provoz a nákup elektrobusů. My jsme začali už v roce 2013, kdy jsme nakoupili první elektrobus a od toho jsme vlastně se odrazili s tím, že jsme si připravovali, kde ten elektrobus bude moct jezdit, v jaké části města, kolik najedeme kilometrů, kdy bude moct nabíjet a podobně. Takže ta příprava byla dlouhodobá. My jsme byli dobře ovlivněni tím, že provozujeme i trolejbusovou dopravu, která je taky taková specifická. Není to autobus, takže to nám trošku pomohlo. Takže my jsme v roce 2013 začali s malým 9,5 metru dlouhým elektrobusem a testovali jsme, jak ten vůz jezdí, kdy ho můžeme nasadit, kolik nám ujezdí kilometrů. Ten vůz byl ale nasazován pouze do služeb tak, aby mohl se nabíjet pouze ve vozovnách, a to pomalým nabíjením. Takže to byla taková první vlaštovka. A dále vlastně už to pokračovalo v roce 2015, kdy jsme nakoupili 11-metrový elektrobus firmy SOR a zde už jsme mohli testovat i rychlo nabíjení během služby toho vozu, takže my jsme s tím vozidlem byli schopni ujet řádově až 300 km za jeden den s tím, že se nabíjelo na lince ve městě a večer v noci po příjezdu do vozoven se nabíjel ve vozovnách s pomalým dobíjením. Vozový park máme takový standardní na naše město, čili asi 130 vozových jednotek. Máme tam 9 zájezdových autobusů, nějaké veterány a autoškolu. Takhle rychle přeskočím. Máme i takovou atrakci pro turisty, turistický vláček. Autoškolu provádíme, to jsem maličko na zpestření. Ty historické vozidla, tady se zastavím u historických vozidel, tady vidíte trolejbus s vozíkem, v uvozovkách s vozíkem. My jsme vlastně už historicky daleko dřív provozovali trolejbusovou trať, kde jsme jezdili mimo trolejové vedení s tím, že ten trolejbus jel na pomocný pohon, elektrický generátor, takže my jsme byli takový, abych si troufnul říct, úplně prvními majiteli trolejbusu, který jsou dneska bateriový, takže my jsme používali ten diesel agregát, který nám vyráběl elektrický proud. Síť městských hromadných dopravy zahrnuje síť jak autobusových linek, trolejbusových linek a vidíte i elektrobusové linky. Jezdí de facto po celé části města Hradce Králové elektrobusy. Najíždíme ty kilometry z konečný na konečnou, jsou samozřejmě specifický pro autobusy i pro elektrobusy. Takže jenom taková stručná informace teď. Vozový park, se ještě k tomu vrátím. V jaké skladbě to máme. Vidíte, že jsme trošku 50/50 takzvaně, kdy máme 50% na diesel a 50% vozových jednotek na elektriku, to znamená elektrobusy a trolejbusy dohromady. Tady to máme rozstříděný podle trakcí a samozřejmě podle výrobců těch vozidel jednotlivých trakcí, kde vidíte, že to je polovička Iveco, polovička SOR, když takhle řeknu, dohromady. No a podíl těch trakcí graficky je znázorněn na tomto slajdu. Ekologické normy u autobusů samozřejmě a u elektrických vozidel, to jsou jenom počty tady zobrazený.
Nakupovali jsme postupně každý rok nějaké počty vozidel, pak jsme se připravovali na ten nákup elektrobusů v roce 2018, kdy jsme jich nakoupili 20 elektrobusů a začali je provozovat. Takže tady jsou ty první vlaštovky, s kterými jsme začali testovat a připravovat si veškeré věci, co potřebujeme pro provoz dalších elektrobusů v roce 2018. Tady u toho Škody Perun, tam jsme si otestovali to, že ten vůz byl plně elektrický, to znamená, že měl jak elektrickou výbavu, tak i topení bylo taky elektrický. Takže u tohohle vozu jsme si otestovali tu věc, že plně elektrický vůz prostě v zimním období nám najel méně kilometrů než elektrický vůz, který má naftový topení. No a tady jsou první začátky, kdy vlastně ve vozovnách jsme měli pomalé nabíjení pro první elektrobus takhle postavený. V roce 2015 jsme po nákupu 11metrového vozu si mohli dovolit už provádět rychlonabíjení, tak jak jsem se zmínil na terminále, kdy ten vůz, jak už jsem říkal, najel zhruba 300 kilometrů. Během té služby se rychlo dobíjel a to nám umožnilo dojet tu celou službu. Samozřejmě my jsme si museli vyzkoušet taky, když přijede do vozovek v noci ve 24:00 hodin a druhý den ráno musí výjíždět na linku zhruba o 4:30, tak jestli se stačí v noci ve vozovnách pomalým dobíjením dobít na plný stav. Takže tam jsme si dali podmínku, že u tohohle typu vozu, že ten vůz musí přijet s kapacitou 60%, aby jsme mohli bez problému to vozidlo nabít do druhého dne. To jsou zase ty linky. A ve městě máme 5 míst pro rychlodobíjení. Pardon, to jsou měnírny, omlouvám se. A na terminále máme 2 elektronabíjecí stanice a tady na Konečné poblíž dopravního podniku máme zbylý 3 rychlonabíječky a ve vozovnách ještě máme další 1 rychlonabíjecí stanici pro servis. Tady jsou specifikovaný délka těch linek podle trakcí. No a pak v roce 2018 jsme nakoupili, jak už bylo řečeno, 20 elektrobusů od firmy SOR, které jsme začali provozovat. V současné době máme na elektrických vozidel najeto přes 3 miliony kilometrů celkem na všech vozidel. Co se týče údržby, tak v porovnání s autobusem, tak ta časová náročnost je stejná. Samozřejmě tady je preference časově víc práce elektro. Jak vidíte, baterky tady jsou na střeše vozu podélně po obou stranách, jak na levé, tak pravé straně. To jsou jednotlivé koše s baterkama. Jsou to trošku podobný Tesla takzvaně, jak je napsáno. A pak samozřejmě s dodávkou elektrobusů firmy SOR byl nákup i 20 pomalých nabíječek, čili každý elektrobus ve vozovnách má svoji pomalou nabíječku. A takže po skončení jízdy ten vůz se nabíjí a je připraven k další jízdě. Na terminále provádíme a na konečných ještě dalších rychlonabíjení, kdy vlastně ten vůz v rámci přestávky řidiče na odpočinek tak se napojí na rychlonabíječku a provádí se zde zhruba těch 30 minut rychlonabíjení a vůz se pak po dobytí vrací na linku a dojíždí ten daný kilometrický proběh, který potřebujeme.
Tady je ta druhá část ve městě, kde máme rychlonabíjecí stanice. A tak, jak už tady bylo zmíněno, tak ve spolupráci s firmou SOR vlastně my máme možnost dálkově sledovat jednotlivý elektrobusy, jak jsou v provozu, jak ubývá kapacita a když je na nabíječce, tak jak probíhá nabíjení. Tady vidíte, že tenhle vůz ujel 126, ten vůz ujel dlouhou směru 135 km zhruba a pak teprve se nabíjel, takže to je taková specifická služba. Tady vidíme to rychlo nabíjení na koneční, čili u této služby bylo prováděno 3x rychlo nabíjení a přijel do vozoven s kapacitou zhruba 70% a v noci se pomalým nabíjením nabil na další den. No a takhle jsme vlastně i v vozovkách začínali, kde jsme si ten režim na té službě rozdělili, co se týče kilometrů, kapacity baterky, jak nám klesnou, jak se nám zvedne kapacita po nabíjení a jak odjezdíme vlastně tu celou službu. To by byla první část, ano, a pak jsem si ještě připravil jeden slide, kde vám tady ukážu, jak to vlastně všechno vypadá v praxi. Takže takhle to dopadne, když jsme se všichni připravili na provoz a nákup nových elektrobusů a jejich zprovoznění. Čili od roku 2018 jsme začali provozovat a vlastně ten provoz vypadá tak, jak teď uvidíte. Tohle je terminál, kde vlastně probíhá to základní rychlo nabíjení. Řidič tady má z pracoviště řidiče možnost přes obrazovku vidět, jak najíždí s tím vysunutým pantografem do nabíječky, tak aby všechno proběhlo tak, jak je předepsáno. My jsme zároveň s přípravou nákupu elektrobusů i postavili kryté stání, ve kterým jsou umístěny sítě a pomalé nabíječky pro každý vůz. Čili každý vůz má jak svoje stání určené, tak i svoji nabíječku, jak už jsem říkal. Tak a to je z mé strany všechno a děkuji za pozornost. Já moc děkuji za krásný příspěvek a náhled do elektromobility v dopravním podniku Hradec Králové. A bylo to určitě pro nás přínosem a sám bych měl ještě nějaké dotazy k tomu, ale nechám si to na sekci dotazů, která bude následovat po příspěvku
pana inženýra Černého ze společnosti SOR, kterému bych tímto rád předal slovo. Slyšíme se dobře? Je vás výborně. Tak já bych navázal na svého předřečníka, to je dopravní podnik Hradec Králové, je tradičně naším dobrým zákazníkem a plně nám důvěřuje, proto má tolik našich vozidel. Tam, abych řekl pár slov na úvod o SORu, tak my jsme výrobce číslo 2 v České republice. Máme zhruba 700 zaměstnanců, vyrábíme přes 600 autobusů za rok. Za těch 28 let, co jsme na trhu, jsme vyrobili více jak 10 000 jednotek a stále se to rozšiřuje, ten výrobní sortiment. Pane Černý, já se omlouvám, že vás přeruším. Nevidíme prezentaci. Něco prezentujete. Prosím, teď se nerozumím. Omlouvám se, že vás přerušuju, nevidíme prezentaci. Pokud nevidíte, jo? Pouze vás. To je divný. Při té zkoušce byla vidět. No ano, to jsme ji viděli. Případně ji můžeme odprezentovat od nás, pokud by se vám nepodařila zprovoznit. No, tak to radši udělejte od vás, ano. Takže výrobní paleta naše je velmi široká, více jak 30 různých typů autobusů za ty léta jsme vyrobili a není vůbec je pravidlem celkem, že za rok máme například ve výrobě 20 různých typů. Je to dano tím, že vyrábíme karoserie od 8,5 metru až do 18,75 metru pro kloubové vozy a děláme v podstatě všechny druhy pohonu, od naftového, CNG pohonu, včetně obou elektrických druhů pohonu. Teď můžu říct, že zahajujeme vývoj i autobusu vodíkového, takže myslím, že není mnoho fabrik v Evropě, který dělají současně všechny pohony. Ve výrobě máme tedy téměř celou paletu, kromě 3 osích autobusů 15 metrů vlastně vyrábí SOR prakticky celý sortiment pro městskou dopravu. Výroba elektrobusů byla zahájena v roce 2010, rok po zahájení trolejbusů, a od té doby bylo vyrobeno 668 elektricky poháněných vozidel, z toho 267 elektrobusů. Takže vidíte, že trolejbusy jako převládají. Budu o tom pak dál mluvit, o problematice vlastně prodeje elektrobusů. Tady vidíte naši výrobní paletu. Tak první elektrobus vlastně vznikl na základě pilotního projektu se zákazníkem. Čili byl to vůz EBN 10,5. Ta historie je taková, že v podstatě jsme měli spolupráci s dopravním podnikem Ostrava už v trolejbusech a dopravní podnik si objednal od nás 4 elektrobusy s tím, že elektrická výzbroj se domontovávala v Ostravě. Pro zajímavost můžu říct, že jsme byli jaksi první s elektrobusem tady na trhu, s tím, že v té době ještě například Solaris vůbec elektrobusy nevyvíjel a říkal, že s tím začnou někdy v roce 15. Poněvadž mají velmi dobré vztahy s Ostravou, tak se velmi rychle přesvědčil, že ten projekt je životaschopný. Při konstrukci elektrobusu musíme se dívat na to trošku jinak než u konvenčního vozidla.
musíme hledět především na ekonomii. Tady vlastně vznikla ta koncepce velmi krátkého převisu, v které máme zabudován jak trakční motor, tak trakční baterie. Tím se dosáhlo velmi dobré rozložení hmotností na obě nápravy a v podstatě i to má za následek, že jsme nemuseli snižovat obsaditelnost. To je vždycky problém u těch elektrobusů, že když do toho namontujete ty trošku těžší baterie, tak většinou konkurence můžeme vidět, že mají sníženou obsaditelnost proti diesel pohonu. Ta karoserie vznikla teda z městského autobusu BN 10,5 prodloužením rozvoru, zkrácením toho zadního převisu. To nám umožňuje velmi krátký trakční motor. Elektrobusu EBN 10,5 ve starém designu se vyrobilo celkem 12 kusů. Zkušenosti jako s nimi byly velmi pozitivní, to uvidíme dál. A proto se přistoupilo vlastně k jejich modernizaci. My jsme vlastně dělali tu novou konstrukci v rámci projektu Výzkum a vývoj lehké karoserie pro elektrobusy. To je projekt, který byl dotován Technologickou agenturou České republiky. Tak to probíhalo v roce 12 až 14 a ten výstup je vlastně 8metrové, 9,5metrové a 11metrové autobusy. Poměrně jak líbivý design vznikl od docenta Patrika Kotase. Mohli jste vidět u předešlé přednášce jeho dílo, to je toto celé autobusové nádraží v Hradci Králové také. Jo. Takže tam se to sešlo, ty jeho návrhy. Tak co bylo hlavním problémem? Museli jsme dále redukovat hmotnost karosérie a v podstatě jsme museli přistoupit k vlastní konstrukci klimatizace vozidla. To je na ten prvním 11metrovém voze, který je provozován v Hradci, tam byla první naše klimatizace. Když v předešlé výrobě jsme řešili v podstatě jenom klimatizaci pro řidiče. No, ta lehká stavba karosérie, ta se podařila realizovat tak, že jsme aplikovali sendvičové prvky na panel střechy a dále jsme zavedli nerezové ocely s vyšší pevností, duplexové, umožňující snížit tloušťku ocelových profilů ze 2 na 1,5 mm. Tím došlo k teda značné redukci hmotnosti. Pak uvidíte v té další tabulce hmotnosti těch našich vozů. Nad rámec platných předpisů se podařilo vyřešit i pevnost karosérie, to je její při bočním převrácení vozidla podle EHK číslo 66. Tadyhle vidíte na tom obrázku to, jak probíhá výpočet. Tam je definovaný prostor pro přežití těma systémama těch lichoběžníků, co tam vidíte. A při tom převrácení se vlastně okenní sloupky nesmějí dotknout té hrany, horní hrany toho lichoběžníku. Tak tam tradičně i u městských autobusů
tuhle ten požadavek splňujeme. No, tady vidíme technickou tabulku, technické parametry autobusu EBN. Je to 11-metrový vůz, 9,5 metrový, říkáme, i když má 9,79 a 8-metrový. Ten druhý dvoudveřový 11-metrový vůz vlastně do výroby ani nepřišel, protože tady se o tom mluvilo, že je potřeba ta výměna osob co největší, takže každý chce vlastně co nejvíc těch dveří, že tam je. Můžeme se podívat na obsaditelnosti, čili máme tady od 51 osob u 8 metrů až po 93 osob u 11 metrů. Tady vidíte ty hmotnosti, které jsou velmi slušné pro 11-metrový autobus, pohotovostní hmotnost nebo provozní hmotnost, což je pohotovostní hmotnost s řidičem 10 tun, 9,3 potom u toho 9,5 metrového. O spotřebách budeme mluvit dál. No, motory jsou Pragoimex 120 kW. Musím říct, že jsou velmi úsporné a ještě o tom budeme mluvit dál, že se nám nepodařilo vlastně najít lepší motor, který by měl menší spotřebu. Tam ve spotřebách jsme na tom opravdu velmi, velmi dobře. Tady vidíme, že vlastně aplikujeme menší pneumatiky, 19,5 palce, což taky hodně přispívá k nízké hmotnosti vozidel. No, nástavbový výkres. Musím se zastavit u problému klimatizace a tepelného čerpadla. Museli jsme se zabývat vlastní konstrukcí, protože na trhu vlastně ta nabídka nebyla. Takže máme to uděláno jako 2 střešní jednotky. Tady vidíme řez přední střešní jednotkou, to je výparníková jednotka jenom, jo. Ten vtip je té klimatizace ten, že je velmi hmotnostně úsporná, protože, jak si tady všimnete, tak má odstředivý ventilátor, je umístěn těsně pod střechou a systém jaksi spirálových kanálů v tom rozváděcím platu nám velmi dobře distribuuje vzduch po celém autobuse. Čili tyhle ty jednotky jsou tam vlastně 2. Viděli jsme tu přední, ta zadní jednotka je kombinovaná s klimatizační jednotkou a s kondenzátorem. Na tomto systému stále pracujeme a budu ještě o tom mluvit dál. Uvidíme, jaký to má vliv na četnost dobíjení. No, elektrobusů řady EBN se dosud vyrobilo 131 kusů, z toho 18 kusů 8metrových, 62 kusů 9,5 metrových a 51 kusů 11 metrových. Na tento vývoj navazoval vývoj nízkopodlažních velkokapacitních vozů, to je standardní 12metrový vůz a vůz 18metrový. Ten projekt probíhal v roce 2015 až 2017. Zase
jsme vysoutěžili projekt podporovaný TAČRem, Technickou agenturou České republiky. No, viděli jsme vlastně, už jste viděli na tom videu, ten jejich provoz v Hradci Králové, to byl náš pilotní projekt, 20 autobusů najednou. Musíme říct, že to nebylo úplně jednoduché. O tom svědčí to, že k soutěži, k dodávkám jsme se přihlásili pouze my, tam Hradec hodně předběhl dobu a nenašel se druhý výrobce, který by tam dal zrovna 20 autobusů a elektrobusů tedy a v těch poměrně ostrých soutěžních podmínkách za to ručil. Jo. Viděli jsme tam tento nabíjení, podařilo se nám udělat pětipólový pantograf zastavět, to je výrobek polského výrobce AC Engineering, velmi solidní konstrukce. Mohli jste sami vidět, jak velmi rychle se to připojuje. To je otázka několika sekund, kdy ten pantograf najede přes ten trichtýř do těch vodících, do těch nabíjecích lišt. Takže to je velmi, velmi časově úsporná konstrukce. Tam jsme se pokoušeli dokonce, viděli jste to taky tam u toho 11-metrového EBN autobusu, že jsme tam dodali s ním nabíjecí stojan, který se připojuje v zadní části na střeše. To vzniklo v době, kdy se skutečně jako ty systémy ještě tvořily a každý do toho dával nějakou svou myšlenku. Faktická věc je, že se ten stojan připojuje k tomu autobusu v řádu minut, kdežto tady je to v řádu sekund. Jo, takže tady to je velmi nadějná konstrukce toho pětipolového pantografu. Tady vidíme porovnání všech autobusů, co máme elektrobusů, co máme ve výrobním programu. Můžeme se podívat na ty věci kolem baterií, tak ta řada EBN měla ještě starý systém baterií LiFePO4, ještě je tam Y, Yttrium, tam je také jako pro zvýšení životnosti. A ta nová řada ENS12 už má baterie nikl, mangan, kobaltové NMC. Vidíme tady, že dále tu kapacitu můžeme zvětšit až na 360 kWh, což nám už v podstatě zvyšuje ten dojezd na 250 km. Podotýkám, že to je bez topení a klimatizace. No, tady jsou nějaké průměrné hodnoty. My jsme, uvidíme dál, zkušenost z provozu těch autobusů. Skutečně by mě, bohužel nemáme informace z konkurenčních elektrobusů. Myslím si, že mají vesměs větší spotřeby, než máme mít. Vidíte, tady je
ta průměrná spotřeba samozřejmě závislá na hmotnosti vozidla, ale my jsme vlastně už od prvních autobusů udělali poměrně slušné zkušenosti s tím, jak tu spotřebu odvozovat a skutečně se moc nemýlíme. Tady vidíte, že projektovaná spotřeba 1,08 kWh na kilometr. Pro tu ENS 12 dlouhodobá spotřeba v Hradci Králové je 1,05, takže to je daný těm hospodárností těch motorů Pragoimex, které jsou skutečně jako v tom provozu velmi vyrovnaný. No. Pokud se týká trakčních baterií, tak u té řady EBN jsme měli ty lithium FePO4, lithium železo fosfátové. Vidíme tady jejich specifickou hmotnost kolem 100 Wh na 1 kilometr. Za těch 10 let vlastně se to zdvojnásobilo vlivem těch NMC baterií, takže můžeme říct, že ze stejné hmotnosti namontované máme dvakrát větší dojezd. Následoval v roce 2000, ještě řeknu, ten výstup z těch velkokapacitních vozidel se nám u kloubového vozidla nepodařil udělat elektrobus. V té době vlastně jsme neměli ani na něj odbyt, takže vznikl z té karoserie kloubový trolejbus. No, dalším projektem v roce 18 až 21 byl výzkum a vývoj trakčního systému elektrobusu s vyšší účinností. Tady jsme se snažili vyvinout úspornější motor než Pragoimex. Ukázalo se, že je to velmi obtížné. V podstatě by to musel být jenom solo synchronní motor, poněkud ještě předimenzovaný, aby jsme dostali menší spotřebu než na těch asynchronních motorech Pragoimex. Ty jsou skutečně jako velmi zdařilé. Konečně je to dlouhodobý vývoj, který se sahá až k motorům ČKD. Čili v podstatě jsme tady vyšli s novým agregátem, který je tvořen synchronním motorem s permanentními magnetama a 4stupňovou převodovkou. Myslíme v podstatě už i na budoucnost, protože tento agregát splňuje podmínky pro provoz meziměstského autobusu. Můžeme vidět v té tabulce, že se jedná o 4stupňovou převodovku s rozsahem 4,8, takže nám to dává na jedné straně stoupavost až 30% a na druhé straně maximálku 90 km za hodinu. Je to vlastně tak jakýsi univerzální agregát, protože městský provoz například můžeme jezdit jenom 2., 3. stupeň. No. A máme k dispozici ten široký rozsah potom pro ten meziměstský provoz. Tak uvidíme, jak se to rychle ujme i pro meziměstskou dopravu. Určitě
můžeme udělat závěr z tohoto úkolu, že ty motory Pragojímek jsou velmi úsporné a že v podstatě tam, kde je požadavek na provoz do 18% stoupavosti, tak plně vyhovuje ten asynchronní motor. Tady ten synchronní motor, který je sám o sobě úspornější, tak samozřejmě vlivem převodovky se to převáží a je to o nějakých pak 6% v té základní normě spotřeby horší než ten asynchronní pohon solo bez převodovky. Zkoušeli jsme také agregát od firmy ZF. Jednalo se o rychloběžný asynchronní motor s planetovou redukcí. No tak bohužel, když je tam ten převod, tak ta spotřeba nám zrostla. Mysleli jsme si, že to bude do nějakých 6%, ale ukázalo se na linkách v Hradci Králové, že až o 20% tento agregát je proti agregátu Pragojímex ve spotřebě jaksi náročnější. No, pokud se týká výroby elektrobusů, tak vyrábíme tedy souběžně ty dvě řady. To je řadu EBN a ENS. U té řady ENS v podstatě v současné době dokončujeme kloubový autobus, který bude kloubový elektrobus, který bude do 6. měsíce schválen do provozu a bude ho moct vyrábět. Jinak, když se tady podíváte na ty výrobní počty v těch jednotlivých rocích, tak bohužel tedy to nejde tak rychle, jak jsem si to představoval, když jsem zahajoval ten vývoj před těma někdy 12-13 lety. Vidíme, že v podstatě, když se hodně daří, tak vyrábíme 10% produkce, tvoří elektrobusy. Je to dané tím, že ten elektrobus, i když uvidíme o 2 stránky dále. Zkušenosti z provozu. Tak první zkušenosti z těch autobusů EBN 10,5 v podstatě se týkaly jaksi specifické spotřeby, kde jsme v městském provozu dosáhli 0,55 kWh na kilometr a na tunu. V meziměstském provozu 0,07 kWh na 1 tunokilometr, kdežto v meziměstském provozu je to samozřejmě méně, 0,55 kW na 1 tunokilometr. A tyhle ty specifické hodnoty nám poměrně dost dobře sedí u těch všech spotřeb, který stanovujeme teda u těch projektů výpočtem. Ten vůz, ty vozy v podstatě EBN s těmato typy baterek najíždějí nějak kolem 130 až 150 km na jedno nabití. Tadyhle v další tabulce jsme se pokusili o porovnání nákladů jednotlivých variant pohonů, čili porovnání je tady diesel, hybridní diesel, CNG pohon, trolejbus a elektrobus a tady vidíte procentuální stažení potom k dieselovému pohonu, tak elektrobus nám vyšel skutečně jako velmi dobře. Ty celoživotní náklady, které jsou tvořeny pořizovacími spotřebou energie, pořizovacími náklady a náklady na opravy. Ty ostatní složky těch nákladů jsou v podstatě prostě všechny
druhy dopravy stejné, tak ten elektrobus vychází o nějakých 3-5% horší než diesel v celoživotních nákladech. No, ale bohužel to ekonomicky moc nefunguje, protože jeho pořizovací hodnota je dvojnásobná. Tak to znamená, když se podíváme zpátky, tak jsme vyrobili minimální, možná by na to stačila jenom jedna ruka, kolik vozů jsme vyrobili bez zákazníka, teda se zákazníkem, který neměl dotační podporu. Je to závislý na dotacích a tím je daná i rovnoměrnost výroby, takže tady, když se podíváme, tak třeba ten pilotní projekt pro Hradec plus elektrobusy pro Bratislavu, tak tam jsme v jednom roku vyrobili až 40 elektrobusů NS12. No, v dalším roce jsme vyrobili 0, protože nebyla dotace. A další vozy teď v posledních 2 letech šly do Rumunska a do Bulharska, protože tam zase dotace byla. No, takže bohužel to je všechno závislé na dotacích a ještě se k tomu dostanu v té závěrečné tabulce porovnání nákladů. U dopravní podnik Ostrava tedy tyto vozy vyhodnocoval také, vidíte tady v té tabulce, že to vyšlo proti autobusu a trolejbusu velmi dobře a optimisticky, no, ale to bylo samozřejmě bez ohledu na výměnu baterií. Pak, když dojde k nějaké výměně baterií, tak se ty hodnoty teda hodně pohorší. Tady byla zmínka o provozu 9,5 metrového autobusu v Hradci Králové, tak tady jsme toho testovacího provozu najeli září do února, vidím, najeto přes 11 000 kilometrů, průměrná spotřeba 0,94 kWh na kilometr a náklady 2,92 korun na kilometr, velmi slušné, ovšem je tady ta spotřeba nafty. Tady ještě u těch starých typů baterií skutečně jako ten naftový topení je nutnost. Jo. Takže to nám ty náklady tady zvětšuje v průměru o 1,7 korun na kilometr. Čili celkové náklady byly 4,63. Tady v dalším grafu vidíme nabíjecí cykly. Čili tady ty 2 přímky nalevo vidíte tu méně skloněnou, to je vůz, který jede bez topení a bez klimatizace, čili tam byl dojezd nějakých 135 kilometrů. Jakmile přijde prosinec nebo leden, tak vidíte, že vlastně ten dojezd se nám snižuje na 1/2. Jo. Tomu odpovídají tady nabíjecí cykly, když chceme najet 250 km s elektrobusem, té staré řady, tak musíme bez topení v letních měsících tam zařadit nějaké například 4 cykly po řádově 30 kWh doplnění v jednom cyklu. No, ale v prosinci se nám to zvětší už na 12 cyklů. To znamená, když to nabíjení trvá 20 minut, no tak v podstatě už je nereálné v tom zimním období najet 250 kilometrů. Ten čas tam prostě na to není. U těch novějších baterií typu NMC, o kterých jsem mluvil, tak tam je zhruba ten požadavek
na ty cykly poloviční. Tak to tady jenom, abychom si uvědomili, co nám s tím dělá topení a jestliže například v podstatě zatím všechny výrobci autobusů tam dávají nouzové naftové topení, protože tady je to teda v jedné polovině toho nájezdu, ale v těch našich podmínkách může jednou za 15, za 20 let být i minus 15 stupňů. A tam už potom ta spotřeba energie pro to topení je taková, že buď budeme topit, nebo budeme jezdit, ale rozhodně ne obojí. Takže ten naftový topení tam je v podstatě jako jakási pojistka. Z těchto důvodů také dále pokračujeme na vývoji tepelného čerpadla, dalšího zlepšování a v podstatě náš cíl je pro ten vodíkový autobus skutečně to nouzové topení naftové už tam nemít. Tady jsem ještě připravil pár informací kolem dálkového monitorování dat, který nám v tom Hradci funguje perfektně. Byla už o tom tady řeč. Já se s tím teď tady nebudu zdržovat. Dal jsem vám tady přehled těch dat, které je možno sledovat na vozidle, čili datum, ujetá vzdálenost, nějaký počet chyb, který se tam vyskytnou, proudy samozřejmě, jak při jízdě, tak při nabíjení, teploty, nejvyšší teplota baterií, nejnižší teplota baterií a tak dále, okolní teplota. Pak je tady velikost energií při tom nabití. Počítá to samozřejmě i spotřebu těch jednotlivých vozů, že to nebudeme detailně probírat, máte to tam přehledu, co se z toho jde až vzít. Jsou tam samozřejmě také nějaký ty tarify pro toho dopravce a hlavně, když budu mluvit upřímně, tak tento informační systém vznikl pro naše potřeby jako výrobce, protože baterie pro takový elektrobus v podstatě jsou největší položkou při pořizovací hodnotě jeho a přesahuje to 2 milionů korun v nákladech, a čili bylo tady potřeba řešit informace, které tady o těch bateriích nutno sbírat, nutno i usměrňovat výrobce, provozovatele, aby se k tomu choval optimálně, a v podstatě to byla i pojistka určitá pro nás, protože upřímně řečeno, dnes žádný výrobce vám asi nedá ruku do ohně za to, když vychází s elektrobusem na trh, kolik mu ty baterie tam jaksi vydrží, že jo. Takže je tady i otázka reklamací, vyhodnocování jejich a tak dále, takže to byla nutnost tento systém zavést do praxe. Ještě bych vás v krátkosti chtěl informovat o alternativních pohonech v městské dopravě. Tak samozřejmě vedle dieselu byl první počínek v CNG pohonu, který se poměrně jaksi šířil rychle, protože ty autobusy byly jednak dotovaný a jednak ta daň z paliva byla velmi nízká. To znamená, že když se podíváme na ty celkové náklady celoživotní v tom posledním řádku, tak jsme v podstatě ve stejné úrovni jako u dieselu. Proto to šlo tak rychle na svět, a dneska, myslím, je ta situace u českých dopravních podniků taková, že podíl parku CNG autobusů je zhruba
něco málo přes 20%. Ty elektrobusy takhle rychle na svět nejdou, jak jsem už říkal. V podstatě, i když se teoreticky ty náklady hodně rychle vracejí, jestliže jezdíme za 3 koruny na kilometr proti 10 korunám naftě, tak stejně to vlastně nesimuluje ty jednotlivý dopravce, že by dali přednost elektrobusu před dieslem. To jaksi ekonomicky nefunguje, poněvadž ty dvojnásobný vložené prostředky by se jim vrátily až někdy za 12 let provozu a na to není nikdo moc jaksi zvědavý, že se jim ty peníze vrátí za 12 let a bez úroků. Že? Takže bohužel nejde to tak rychle ekonomicky na svět. Ty elektrobusy v našich podmínkách jsme někde mezi 1,5% a 2% parku městského. Bez dotací to jde skutečně pomalu. Navíc v Evropě je to velmi podobný, možná, že to procento je tam dvojnásobný. No a když se tady tedy díváme na možnost zavíst palivočlánkový autobus na vodík, tak nám tam ty náklady rostou ještě na dvojnásobek proti elektrobusu. Takže upřímně řečeno, my budeme, nebo kdo bude dotovat vlastně ten provoz těchto autobusů, když je potřeba dotovat nejenom jejich nákup, jako u elektrobusů, ale i jejich provoz. Protože když vezmeme plně palivočlánkový autobus na vodík, tak on v městském provozu má spotřebu nějakých 10-11 kg vodíků na 100 kilometrů. Vodík stojí dneska v Německu 9,50 €, takže když to vynásobíte, tak máme kilometr za 22 korun s tím, že v naftě jezdíme za 10. Takže já jsem trošku skeptik, jak to rychle půjde na svět. Zase bez dotací to vůbec nepůjde. Cena vodíku, bude klesat cena vodíku, když bude stoupat poptávka po něm. Těžko. Tady v té tabulce vidíme zajímavou věc. Kdybychom udělali pistový motor na vodík, tak se dostáváme na celkový náklady v podstatě srovnatelný s elektrobusem, přičemž pořizovací cena je velmi pod elektrobusem, 20% asi výš než CNG. Je to daný tím, že ten pistový motor může spalovat ten šedý nebo špinavý vodík. Tam mezi tím šedým a zeleným vodíkem je rozdíl 4,5 € na kilo. Takže je to zajímavý, proč výrobci tedy osobních aut nejdou na vodíkové pistové motory. No, ono se tvrdí samozřejmě, že účinnost spalování vodíku v pistovém motoru je samozřejmě horší než v palivovém článku, ale tady ty provozní náklady jsou jednoznačný. Takže já bych to asi neprodlužoval dál. Pokud budete mít nějaké dotazy, tak rád zodpovím. Tady jsem si udělal pro sebe takový závěr, že celkové náklady na provoz vodíkových autobusů by se vyrovnaly s elektrobusy, pokud by jejich pořizovací cena klesla o třetinu, což může být, protože se tvrdí, že palivové články cenově půjdou dolů. Ale ta druhá část, ta cena vodíků by musela být pod 5 € za kilo, což je asi dosti nereálné. Takže já jsem se v té přednášce snažil rychle a stručně zachytit jednak historii vývoje elektrobusů v SORu, jejich specifické nároky na konstrukci, zkušenosti z provozu i jejich ekonomické porovnání s ostatními druhy
pohonu. Děkuji vám za pozornost a rád odpovím vaše dotazy. Já vám moc děkuji za vaše cenné zkušenosti a názory. Nyní byla na programu krátká přestávka na kávu, ale věřím vzhledem k časovému skluzu mírnému, že jste si zvládli dát kafe i během přednášek nebo po mezipauzách. A teďka bych dal prostor právě pro dotazy, jak už říkal pan Černý. Pokud kohokoliv cokoliv zajímá, tak teď dáme pár minut dotazy ke všem uplynulým přednáškám. Já bych se chtěl mockrát poděkovat za velice zajímavé přednášky a určitě inspirativní. Určitě je to k zamyšlení i jestli by se tam našel prostor v rámci našich programů a v rámci našich výzev, jestli některé ty vývoje, které jste zmiňovali, by se daly podpořit v té poslední přednášce. Nicméně já bych se zeptal možná, jak pana Černýho, tak pana Urbana z Hradce Králové, jestli se uvažovalo někdy o kombinaci nebo propojení nabíjecí infrastruktury pro elektroautobusy a trakčního vedení pro trolejbusy v Hradci jako jednoho zdroje vlastně pro energii. A druhá část možná, jestli už se provozují nějaké energetická úložiště. Ta druhá část jsem nezachytil. To bylo spíš pro dopravní podnik, jak pracuje vlastně s velkokapacitním energetickým úložištěm v konceptech. No, tak pokud se týká jaksi pantografického napojení elektrobusů na rozvody trolejbusové, tak to jsme zkoušeli při našem zkušebním provozu elektrobusu EBN 11 v Praze. No, takže s tím se začínalo, když ještě ten pětipolový pantograf nebyl na světě. Tady v podstatě to má i několik jaksi problémů. Je tam přeci jenom ten vůz není uzemněný, když to je na tom trolejbusovém vedení, může tam dojít nějakým těm sice malým, ale nepříjemnostem při vystupování, když se poruší izolace. Dále teda tam se muselo postavit poměrně dlouhý tedy vedení trolejový, relativně dlouhý, ne moc dlouhý samozřejmě, ale relativně delší, než je u toho pětipolového pantografu. Ten čas napojení je taky delší, čili my jsme jaksi zachytili kouzlo tohohle pětipolového pantografu, který má nakonec i uzemnění toho vozidla, čili je to bezpečnější, je to velmi rychlý. V podstatě to řidič tam nemůže nějakým způsobem zkazit. Přeci jenom, když se najede šikmo k těm, ne přesně k těm vodičům trolejbusovým, tak se tam může dojít k nějakým nepěkným věcem. Takže jednoznačně Hradec Králové v podstatě na to přistoupil a myslím si, že asi nelitují, že by pan Urban vám mohl říct ty zkušenosti. Jsou velmi dobrý z toho pětipolového pantografu. Zeptám se pana Urbana, jestli chce něco dodat k této otázce. Já myslím, že pan Černý to všechno za mě zodpověděl, takže my jsme nepřešli na tu variantu trolejové sítě, jak tady bylo řečeno, takže my jsme v této fázi takhle postaveni a neuvažili jsme o ničem jiným. Já bych tomu ještě dodal, my jsme se tím zabývali takzvaným dynamickým pantografem s tím, že by v podstatě se šlo s tou myšlenkou, že by elektrobusy mohly sdílet při jízdě některé tramvajové tratě a tím se nabíjet nároku na odstavení, že jo, při tom
nabíjení. No. Ale zůstalo jenom zatím u projektu, jako ono to není tak úplně jednoduchý to automaticky napojit při jízdě, tak aby jsme se tam nějakým způsobem šli, že jo. Jsme to neminuli ten. A co se týká druhé části otázky, nějaké úvahy o energetických úložištích v Hradci Králové probíhaly, nebo to zatím není vůbec na pořadu dne? Bych řekl, že to není na pořadu dne zatím vůbec. Tak rovnou si dovolím připojit můj dotaz. Pane Urbane, jste tam asi mluvil, že provozujete 4 linky, kde operují elektrobusy. Je to čistě elektrobusový provoz, nebo tam máte nějakou kombinaci s jinými? Máme tam i samozřejmě kombinaci, protože tam jezdí i naftový autobus. Máme páteřní elektrobusový, vlastně 2 linky, které jezdí v pracovní den, ale na těch linkách se objevuje i naftový autobus. Děkuji za odpověď a teď vidím, že se hlásí pan Abraham z dopravního podniku. Dobrý den, já se omlouvám, já jsem přišel na tento seminář později, ale já bych doplnil ještě panu Níčovi to bateriové úložiště. Zhruba před necelým rokem jsme si nechávali zpracovat fotovoltaickou elektrárnu na naše zastřešení na autobusy s tím bateriovým úložištěm. Za prvé to zastřešení, které máme, tak objemově obsahuje tak velkou plochu, že bychom se stali velkovýrobci, takže my jsme šli spíše v té fázi malovýrobce. A to bateriové úložiště, které nám bylo tehdy spočítáno asi ze 2 stran, jedno byla společnost ČES a druhou, myslím, že Inoji, tak nám spočítali, že to úložiště by mělo kapacitu asi na nabití 2 3/4 autobusu, protože my potřebujeme převážně ty autobusy dobíjet přes noc, a nebo to využívat přes den na provoz našeho areálu, který má spotřebu asi minimální. Dokonce jsme uvažovali o pláštění administrativní budovy. To je bohužel geograficky postavená takovým způsobem, že tam ty fotovoltaické panely nejdou uložit. A na konci jsme skončili na finanční náročnosti, protože spočítaná návratnost byla zhruba 18,5 roku. Takže jsme o tom přestali uvažovat a bylo to i v rámci započítání nějakých dotací na fotovoltaické panely a tato úložiště. Takže pokud přijdou nějaké nové a možná i levnější metody, tak to zase můžeme nějakým způsobem přepočítat, ale zatím jsme to viděli jako neekonomické. Děkuji za odpověď. Jsou nějaké další dotazy? Pokud ne, tak předám slovo panu inženýru Jarošovi z firmy Devcom, který nám poví něco o sběru dat v Děčíně. Tak, dobrý den, zdravím všechny přítomné. Já si tady pustíme moji prezentaci a pustím se do toho. Takže já jmenuji se Radek Jaroš a jsem z firmy Devcom. Naše společnost se dlouhá léta zabývá vývojem a výrobou diagnostických přístrojů a softwaru pro různá vozidla od osobních, užitkových až po nákladní autobusy či zemědělské stroje nebo i stavební. Naše společnost se zabývá právě výrobou a vývojem diagnostických přístrojů a softwaru a v rámci vlastně těchto aktivit jsme v posledních letech většinu našeho zájmu jsme přesunuli právě do oblasti analýzy a sběru dat z různých typů vozidel, kdy jsme mohli využít bohaté zkušenosti právě z komunikace s řídícími jednotkami z různých typů vozidel. O monitoring v současné době, o monitoring dát v současné době je poměrně veliký zájem. Je to i u společností, které vlastní jen několik vozidel, nemají autoparky příliš veliké. I ty chtějí sledovat nějakým způsobem hospodárnost provozu jejich vozidel, sledovat jejich polohu, nebo sledovat vlastně i jízdní vlastnosti a vlastně rozlišovat určitý řidiče, jejich styly jízdy jednotlivých řidičů. Jo, agresivitu, brždění a takové ty věci. Takže dokážou vyhodnotit z dalších spoustu parametrů. Proto ze strany i těch správců těch autoparků vznikají další požadavky, které vedou k tomu, že je potřeba z těch vozidel vyčítat stále větší
a větší množství parametrů a umožňovat vlastně komunikaci s více a více jednotkami. Dříve standardně nejčastěji se používaly ujetá vzdálenost, spotřeba. Já tady na dalším obrázku máme přibližně asi takovej ten výcud těch parametrů, co se sbíralo asi nejčastěji, protože tento monitoring dát se nejčastěji používal pro vytváření knihy jízd a sledování nějaké ekonomičnosti toho provozu. Z toho pak vyplývá, že hlavně chtěli ujetou vzdálenost, stav nádrže, spotřeby, paliva a polohu toho vozidla. V následujících době se k tomu přidávaly další věci, protože potřebovali například sledovat i vznik závad toho vozidla, takže v rámci toho monitoringu jsme schopni odesílat seznamy závad z jednotlivých jednotek toho vozidla při jejich výskytu. Další možností, co ty naši partneři potřebovali nebo chtěli sledovat, bylo i kontrola různých servisních intervalů, které lze z toho vozidla také vyčíst, kolik času zbývá do výměny například oleje. Takže z toho vzniklo i spoustu požadavků a právě i na množství parametrů a na množství jednotek, z kterých je potřeba ty informace vyčítat. V rámci toho projektu eUltimate jsme měli vlastně za úkol vyčítat parametry ze 2 typů autobusů. Bylo to v dopravním podniku Děčín, kde jsme napojovali jsme autobusy MAN Lion City a minibusy Iveco Dextra. Oba dva tyto autobusy byly s pohonem CNG. Když jsme tento úkol, tak jsme zvolili metodu načítání těch dat aktivní metodou, což je, že jsme dotazovali se přímo těch jednotek, které jsme vytipovali a z toho jsme parametry vlastně sbírali aktivní metodou. Vždycky příkazem a jednotka nám odpověděla s danými daty toho parametru. V první řadě bylo nutné v rámci té analýzy vlastně zjistit způsob komunikace těch autobusů, aby jsme věděli, jakým způsobem budou data sbírána. V případě testovaných vozidel byla komunikace po Kenové sběrnici a dle normy ISO 15765, která stanovuje nějakým způsobem přenos těch dat. Se za další doručení, nejsem si jistý, jestli jsme na správném slajdu, jestli vidíme správně. Jo, pardon. Já jsem se rozpovídal a přepínám. Tady na tom dalším slajdu máme vytipované parametry, které jsme provedli v rámci prvotní analýzy na těchto autobusech, kdy jsme pomocí našich diagnostických přístrojů provedli načtení parametrů z obou autobusů a z toho množství jsme nějakým způsobem vytipovali, které parametry by pro daný projekt byly potřeba a měly nějakou vypovídající hodnotu. Tyto parametry pak byly zvoleny do té diagnostiky jako jedna skupina a pro nějaké ověření, jestli jsme parametry zvolili správně, jestli to bude v pořádku, byla provedena nějaká zkušební jízda, kdy bylo vyhodnoceno, které parametry jsou v pořádku, které by chtělo zaměnit nebo dát za jiný typ. A z tohoto testování pak byla vybrána nějaká skupinka parametrů, to, co vidíte tady přede mnou. Já se pak ještě v následujícím textu, v následující části zmíním, proč jsou různě ty parametry u jednoho vozidla jiná než u druhého. V rámci těchto výběru toho parametru tyto data byly pak upraveny a byly přidány do databáze pro speciální hardware, který já tadyhle dostanu dál, který vlastně máme vyvinutý pro tyto účely, který nám pomáhá vlastně sběr dat z těch vozidel. Tato jednotka
se připojuje standardně na diagnostické rozhraní toho vozidla, na tu takzvanou OBD zásuvku a slouží vlastně jakoby interface mezi tím vozidlem a dalším zařízením. Toto zařízení právě pod tímto označením naším pracovním názvem OBD hlava dokážeme sledovat veliké množství parametrů a stavů z různých jednotek vozidla a tyto parametry vlastně přenášet do dalších zařízení. Tyto parametry se standardně buď máme vlastní databázi parametrů, z které si daný zákazník může vybrat a zvolit si konkrétní sadu parametrů, které se pak aktivují v dané OBD hlavě a pak se přenáší jejich obsah na další zařízení, nebo je možno vytvořit i speciální databázi podle přání daného zákazníka. Toto zařízení, tadyhle přepneme dál, tady je taková jakoby ukázka toho, jakým způsobem jsme schopni komunikovat s tím vozidlem. Ta OBD jednotka má k dispozici 6 samostatných kenů, jedno K-line vedení a v případě požadavku je možné doplnit tuto OBD jednotku i o speciální komunikaci dle normy SAE 1850. Tyto jednotky, tak jak vidíte, můžou sbírat vlastně z jednotlivých kenů, komunikovat s různými typy jednotek, které jsou připojeny k různým typům kenové sběrnice, nezávisle na sobě. Tím může opravdu komunikovat s kompletní sadou řídících jednotek ve vozidle. V tomto projektu, jak jsem říkal, zvolili jsme aktivní metodu, takže jsme zvolili, z kterých jednotek bude potřeba teda dané informace vyčítat a byly vloženy do toho zařízení. Veškerá načtená data, která se sbírají z těchto vozidel, se ukládají do vnitřní paměti té jednotky, kde je pro uložení monitorovaných dat k dispozici cirka 2 GB, nebo je možno pak teoreticky bez omezení datového prostoru vložit externí SD kartu, na kterou je možno data archivovat. Nebo je možné data odesílat na připojený MQTT server nebo na jiné Bluetooth zařízení. Nejběžnější způsob přenosu monitorovaných dat je přes GSM. Standardně se tento způsob používá spíše pro maloobjemová data, kdy se odesílá poloha vozidla, řekněme kolem 5-10 parametrů s opakováním standardně do kolem té 1 minuty. V případě, kdy je potřeba, kdy není vhodné třeba použít ten GSM kvůli například slabému signálu, kdy dané monitorované vozidlo se pohybuje v nějakém prostoru, kde ten signál není dobrý. Měli jsme i k dispozici nějaká vozidla, která chtěli monitorovat v rámci svozu dřeva z lesa někde v horách, takže tam se to pak úplně nehodilo tento GSM využít, proto se používaly i jiné metody. Právě v těchto případech je možné využít například vlastně ukládání těch dat přímo do té jednotky a vyzvednutí vlastně po příjezdu toho vozidla na nějaké stanoviště, kdy se buď může přímo z toho zařízení ty data vyčíst, například přes USB nebo bezdrátově. Taková nejkomfortnější metoda právě v přenosu těch dat v těchto případech je pomocí Wi-Fi, kdy ta jednotka, to vozidlo ve chvíli, kdy přijede na nějaké stanoviště, kde detekuje
známou Wi-Fi síť, tak se k ní připojí a veškerá data, která za celou tu dobu pozbírala, tak vlastně odešle tam, kam má, vlastně na nějaký server, kde se ty data dál zpracovávají. Při rozšíření této OBD jednotky o LTE modem lze bez problémů přenášet téměř bez jakéhokoliv omezení obrovské bloky dat. Samozřejmě je to zase dané tím možností kvalitního signálu, pokud se vozidlo pohybuje někde po městě, asi není problém, takže tam je to v pohodě. Za zmínku jen tak pro zajímavost, vlastně my v rámci tuto jednotku s tím, že má v konfiguraci právě tento LTE modem, používáme pro sdílení mobilního internetu, pro posádku toho vozidla a přes vestavěnou Wi-Fi jako hotspot. Takže i toto zařízení umožňuje i další funkce, že vlastně jedna je, že stále sbírá a odesílá data a na druhé straně může vytvářet i něco takové, jak jsem se zmínil, přístupný mobilní internet. Tak, to máme vlastně tady na tom obrázku vlastně je nějakým způsobem zobrazeno přenos těch parametrů na další zařízení, jenom schematicky, opravdu vozidlo sbírá a nejčastěji se pomocí GSM přenášejí data na vzdálený server, kde dochází k jejich zpracování. To máme. Pro projekt eUltimate bylo použito celkem 10 těchto jednotek, které byly použity v 8 autobusech MAN a ve 2 autobusech Iveco Dextra. Já tadyhle přepnu, tady právě se ještě vrátíme znova k těm parametrům. My v rámci toho testování těch parametrů je tady vidět, že u těch autobusů MAN bylo parametrů 9, u těch autobusů Iveco jich bylo 18, které šlo z toho vyčítat, které jsme vybrali. U těch autobusů MAN byl požadavek určitě o větší množství, ale tam jsme narazili na takovou nepříjemnou vlastnost toho daného autobusu, kdy při nastartování motoru přestaly jednotky jako centrální jednotka a myslím palubka odesílat platná data. Takže vlastně během jízdy nebylo možné z těchto jednotek ty parametry vůbec načítat. Bylo to jenom při zapnutém zapalování, se dalo s tou jednotkou komunikovat a dostávat reálná data, ale ve chvíli, kdy se ten autobus nastartoval, tak ty data byly neplatná a vlastně nebyly použitelné. Takže tady je to, proč nějakým způsobem máme i těch parametrů méně. Byly vybrány parametry z řídící jednotky motoru a z řídící jednotky ABS. U toho Iveca tam jsme měli možnosti větší, tam jsme komunikovali s jednotkou motoru, s centrální jednotkou, s přístrojovou deskou, s jednotkou ABS. A ještě teď nevím, myslím si ještě s jednou, ale to asi úplně není tak důležité. Takže byl vybrán větší seznam parametrů. Po výběru vlastně těch dat pro tento projekt, tak tohle to už je další slide, necháme na později. Ještě zmínka tady k tomu, my jsme v rámci té analýzy vlastně po výběru těch parametrů vložili tu databázi, vytvořili tu databázi pro daný autobus a vlastně tam vložili připojili k danému autobusu a začalo se vlastně jakoby se sběrem dat. V rámci nějaké dohody bylo, že ty parametry budeme sbírat s nějakou refreshí cirka 1 sekunda, aby ty data relativně měly takovou reálnou hodnotu, aby jsme zjistili co nejvíce údajů. V rámci přenosu dat nebyl problém v tomto opakování kolem té 1 vteřiny a množství dat, které se přenášely, protože ty datové rámce nepřesáhly 500 bajtů, takže tam jsme úplně krásně mohli využít GSM přesun úplně bez problémů.
i autobusy se pohybovaly po městě, takže i nebyl problém se signálem. Ta jednotka samozřejmě počítá s tím, že je možné, že ten signál není dobrý a není možno data odesílat, tak jsou tam vlastně dvě možnosti, kdy ty data se archivují automaticky do vnitřní paměti, ale je tam vytvořen ještě vysílací buffer, do kterého se vlastně všechny data, co se mají odesílat, se vkládají a pokud není signál, tak se samozřejmě ten buffer plní. Ve chvíli, kdy ta jednotka nadetekuje kvalitní signál, tak okamžitě ty data odešle a vlastně zase ten buffer se vyprázdní. Takže i takovýto zpoždění není problém, nebo nějaká krátkodobý výpadek GSM signálu není problém. Tam u těchto možností sběru dat, ta jednotka, tak jak byla nakonfigurována pro ten projekt, tak umožňovala skladovat neboli archivovat data přibližně za posledních 43 dní nebo 46 dní. Takže myslím, že to bylo dostatečné. Bylo to hlavně z důvodu toho, kdyby se ty data, která se přenášely, nějakým způsobem zničila nebo ztratila, tak aby jsme měli stále k dispozici případně data uložená v té jednotce. Tady u těch jednotek je poměrně snadné zvolit nějakou komprimaci těchto dat, protože jsou poměrně snadno komprimovatelná a pak jsme schopni ten vnitřní prostor, který tam je k dispozici, zvýšit až 15krát, takže pak se dostáváme pomalu na roky uložení dat v té jednotce, takže vozidlo opravdu může jezdit a ani není potřeba nic nikam odesílat a jednou za čas vyzvednout a data překopírovat. Takže je to hlavně z těch bezpečnostních důvodů, kdy se ty data, aby se byly data ještě archivovány někde jinde než po přenosu. V současné době byly data vlastně ukončen sběr dat, teď jsou vlastně data asi se zpracovávají, vždycky byly předávány v určitých balíkách a pro částečné zpracování, takže doufejme, že všechny data budou v pořádku a že výsledek bude uspokojivý z toho, co bylo předpokládáno. Dále, co bych v rámci toho projektu jsme přímo nesbírali data z elektrických vozidel, tím se zabýváme v rámci jiných projektů, kde sledujeme vlastně možný, to je vlastně to, co se mi tam, ten další slide, jsou vlastně jakoby parametry, které jsou takový výcud parametrů, co sledujeme u těch elektrických vozidel v rámci jiných projektů, kdy se sledují elektrická vozidla nebo hybridní vozidla, kde se sbírají přibližně tyto parametry a tak, jak bylo i v ostatních přednáškách zmíněno, tak samozřejmě je to hlavně v rámci plánování toho vozidla, co se týká dojezdu, rychlosti nabíjení a aby vlastně ty dispečinky, které pracují s těma vozidlama, mohly vlastně nějakým způsobem plánovat jejich využitelnost a mohli naplánovat při vykládce, jak dlouho trvá vykládka, jak dlouho se to nabíjí, jestli jsme schopni v rámci třeba dojezdu do depa, než vyjede dál, znova vozidlo nabít a mohli plánovat vlastně rozvozy například zboží nebo poštovních zásilek. To vlastně máme. Dál, co říci na závěr? Monitoring dat je určitě velmi žádaná funkce v dnešní době. Je to samozřejmě hlavně z ekonomického hlediska, kdy se sleduje provozní náklady a vůbec plánování provozu těch vozidel, ale jenom za zmínku stojí, že se určitě tento způsob sběru dat se používá i v jiných možnostech. Objevují se i v rámci opravy vozidel, kdy nám sběr dat
nějaký dlouhodobější sběr dat umožňuje pomoct s vyhledáním například nějakých sporadických závad vozidel, které se objevují jenom v určitých režimech užití nebo jízdy toho vozidla. Tak to by asi bylo z mé strany všechno. Děkuji vám za pozornost a kdyby nějaké dotazy, jsem k vám k dispozici. Moc děkuji panu Jarošovi za příspěvek a předávám slovo panu inženýru Kejzlarovi z Portaba. Dobrý den, já se jmenuji Tomáš Kejzlar, funguji nově na pozici ředitele datového centra Ústeckého kraje, což je krajská příspěvkovka, která má za cíl poskytovat služby kraji, městům, obcím a zřizovaným organizacím v rámci Ústeckého kraje a služby typu infrastructure as a service, platforma jako service, software jako service, web hosting, server housing, server hosting a takovýhle záležitosti. A vedle toho druhou velkou náplní toho datového centra je provoz a rozvoj datové platformy Portable, což je nějaká sdílená datová platforma, která běží na té infrastruktuře datového centra, nebo bude v brzké době běžet na ní, která má za sebou nějaký zázemí univerzit, ČVUT, především dopravní fakulty a univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. A cílí na projekty ve všech možných oblastech, nejvíc asi v té dopravě, ale máme řadu projektů i v oblasti životního prostředí, monitoring vodních toků, monitoring ovzduší, monitoring malých vodních elektráren. Máme tam nějaké malé projekty v oblasti energetiky, energetického managementu a řadu dalších aktivit. To, co ta datová platforma poskytuje, je možnost sběru dat ze všech možných zdrojů. My se neomezujeme technologicky nějak. Ty data někde ukládat v nějakém datovém skladu. Jsme schopni dělat nějaké analýzy nad těmi datama, vizualizace. Z řady těch datových zdrojů plánujeme publikovat otevřený data přes katalog otevřených dat do národního katalogu. Máme některé aplikační rozhraní pro ty datové zdroje, který sbíráme. Jsme schopni vytvářet a děláme nějaké webové aplikace a pak ukážu nějaké krátké ukázky. Tak, partneři, ty zakládající, vlastně, který stáli u vzniku Portaba, byl Ústecký kraj, Inovační centrum Ústeckého kraje, ČVUT, UJEP a města Děčín, Litoměřice a Ústí nad Labem. Tyhle ty subjekty podepsaly memorandum o spolupráci a daří se celkem úspěšně v těch jednotlivých projektech spolupracovat. Tak, když se podíváme na tu oblast dopravy, o které se dneska bavíme především, tak tady je nějaký neúplný výčet různých datových zdrojů, který dneska sbíráme, zpracováváme. Jednotný systém dopravních informací, za kterým stojí ŘSD, máme data z Vejzu, máme data od dopravců, ať je to Děčínský dopravní podnik nebo dopravní společnost Ústeckého kraje a plánujeme nějaký další dopravce. Máme data z vozidel správy a údržby silnic, dostáváme data z Děčína a z Ústí nad Labem o křižovatkách, o parkovacích místech. Ukážu krátce v těch jednotlivých projektech. Ty nejzajímavější, nejaktuálnější projekty z oblasti dopravy jsou celkem teď se rozvíjející projekt odjezdových tabulí, což je věc, která by měla vytvořit, ukážu následně, odjezdové tabule, které budou v podobě nějakých e-paperových panelů nebo nějakých jiných LCD panelů na zastávkách autobusů, zároveň z toho bude nějaká webová responsivní aplikace. Management vozidel údržby, mapa ploch dopravy nebo autobusů dopravy Ústeckého kraje a správy údržby silnic a tak dále. To, co víte vpravo a o čem mluvit dál, asi pak nebudu. Ten obrázek je ukázka, když jsme vzali data z radaru, respektive z ukazatelů rychlosti, takový ty klasický, co vidíte v obcích, a udělali jsme nějakou analýzu těch dat, které tam jsou. Zjistili jsme minimálně v tom Ústeckém kraji, že asi není město ani obec, která by tato data zpracovávala. A když jsme jim ukázali, co všechno se z toho dá vytáhnout, byť samozřejmě s nějakou relevancí, protože ty ukazatele rychlosti mají jakoby svý limity,
tak to ukazovalo docela zajímavé čísla a ozvalo se řada obcí, které by chtěli ty data zpracovávat. To, na co pak narážíme dál, je přístup k těm datům, protože nikdo z nich nemá s těma dodavatelmi vyřešeno, aby ty data šly vytahovat to nějak automatizovaně. Krátce k těm některým projektům v oblasti dopravy, který byly na tom předchozím slajdu. Odjezdové tabule, už jsem to lehce zmínil, měla by vzniknout, no vzniká, dneska už běží v nějakém zatím přípravném provozu, brzy bychom měli přijít do fáze nějakého pilota. Webová aplikace responsivní, která bude ukazovat odjezdy z konkrétních zastávek a vlastně všech dopravců, který tu zastávku obsluhují. Děčín plánuje tohleto nasadit na některých svých zastávkách. DUKčko, krajský dopravce, tam to bude spíš v formě pouze zatím té webové aplikace, protože jestli se nepletu, tak oni žádné zastávky nevlastnějí a bavíme se o tom, že bychom do tohoto systému měli být schopni do budoucna zapojit i další dopravce, který působí v Ústeckém kraji, ať je to někdo, kdo teď nově má obsluhovat Teplice, bavíme se s Chomutovem a už bylo nějaký krátký jednání v Ústí nad Labem, takže za nás cíl nějaká univerzální aplikace, která bude schopná vlastně obsloužit ty panely na zastávkách ve všech městech v Ústeckém kraji, tak aby jsme uměli zpracovat data ze všech dopravců. Co je nějakou přidanou hodnotou tohoto projektu je, že minimálně v Děčíně a za dopravu Ústeckého kraje plánujeme generovat i GTFS real-time datový feed, který budeme poskytovat buď přes toho příslušného dopravce, což je třeba situace v Děčíně, anebo sami, což je situace toho DUKčka, publikovat do Google, případně do Seznamu, tak, aby se vlastně aktuální informace o odjezdech autobusů, včetně informací o zpoždění, daly zobrazit v navigaci v Google mapách, případně vlastně to, co mají dneska mapy.cz. Pravděpodobně to znáte, pokud se o to zajímáte z Rapidu, kde se tohle podařilo už nějaký rok zpátky, takže Praha a Středočeský kraj tohle už mají. Management vozidel údržby. My sbíráme data ne přímo, ale přes prostředníka o provozu, o chodu vlastně těch vozidel údržby, správy údržby silnic Ústeckého kraje, takže víme, kde ty vozidla se pohybují, jakou vykonávají práci. To, co je naším cílem, je udělat nějaký dashboard, který ukáže vlastně to, co vidíte v té pravé straně, nějakou mapu, kde ty vozidla jsou, v jakém jsou stavu, co dělají. A to, co chceme dělat jako přidanou hodnotu k tomu, je, že budeme zpátky těm dispečerům té správy údržby silnic posílat informace o tom, pokud se nám tam dostávají nějaký nevalidní nebo nesmyslný data. Zjistili jsme z těch dat, že prostě kdy GPSka vypráví o tom, že auto jezdí někde v Drážďanech místo po Ústeckém kraji. Někdy prostě ty čidla, které tam jsou, ukazují, že to auto pluží a je léto, nebo že si pasu. Dneska to funguje tak, že oni ty informace zpracovávají jednou za týden z nějaký papírové sjetiny. My jim to chceme posílat vlastně aktivně formou nějakých mailů, SMS-ek jako alerting, který vlastně jim tu informaci dá hned, takže jsou schopní reagovat ten den, kdy se jim to vozidlo třeba vrátí na dílnu. Kombinací toho, že máme polohy o autobusech a o vozidlech údržby, tak vzniká nějaká webová aplikace, která bude sloužit dispečerům té dopravy Ústeckého kraje o tom, kde se jim pohybují autobusy a ve vazbě na ty vozidla údržby, jestli vlastně nemá třeba autobus počkat, než tam projede pluh a protáhne silnici pro to zimní období. V řadě těch jakoby kopcovitých částí, kterých je v tom Ústeckém kraji hodně, tak to pro ně dává velký smysl. Takže my děláme nějakou webovou apku, plus vlastně k tomu vytváříme aplikační rozhraní, protože si chtějí ty data natahovat i do svého dispečerského softwaru. A výsledkem ve finále pro nás potom má být ještě i velká, řekněme, mapová aplikace, která bude slučovat všechny možné mapové vrstvy z těch dopravních dat, které dostáváme. Takže tam budou nejenom ty polohy vozidel, ale budeme schopni jako zobrazovat intenzitu dopravy z různých datových zdrojů, který byl jmenovaný tam vlastně na začátku v té prezentaci.
Tak, tohle je jedna zase z čerstvých věcí, chtěl jsem to ukázat i živě, mám to tady připravený, ale vzhledem k tomu časovému skluzu se s tím asi zdržovat nebudem. Máme data vlastně z dopravních řadičů na asi 11 křižovatkách v Ústí nad Labem. Máme data vlastně, které do těch řadičů jdou z indukčních smyček, kde vlastně z toho zjištěné počty projetých vozidel, data z přechodů, kde jsou nějaké počty stlačení těch přechodových tlačítek, plus jsou tam data ze semaforů, takže jsme schopní v reálném čase zobrazovat v té mapě, jestli semafor jede v režimu červená, zelená, nebo je tam trvalá červená, trvalá zelená, trvalá oranžová. Jestli to je vidět malinko, tak v tom pravém horním rohu je aktuální stav z té jedné křižovatky. Tohle jsem dělal včera večer, ten screenshot, takže tam trvala nějaká, svítila trvala zelená třeba. Děláme z toho zase nějaký dashboard, který by měl sloužit odboru dopravy na magistrátě Ústeckého kraje. Chceme na tom spolupracovat dál s kolegama z děčínské pobočky dopravní fakulty, co dál do toho přidat, protože s těma datama se dají dělat velmi zajímavé věci. Dole vidíte tu statistickou část, nějakou heatmapu, která ukazuje ty intenzity v rozložení v čase v jednotlivých dnech. Ty pohledy tam jdou vytvářet všelijaký, ale my nejsme ty odborníci na tu doménu dopravní, takže to necháváme prostě na kolegách z dopravky, aby nám řekli ve spolupráci třeba s tím magistrátem, co dál pro ně jakoby v tom dává smysl. Další zajímavá věc, která se rozjíždí, pilotně jsme si to vyzkoušeli na datech z Děčína, bereme obraz z kamery, která sleduje parkoviště a pomocí neuronové sítě vlastně rozpoznáváme obsazenost jednotlivých parkovacích míst. Fungovalo to celkem pěkně do té doby, dokud se tam o to někdo staral. Ta úplně první fáze byla, že jsme zatím měli komerčního partnera, protože jsme tu neuronovku neuměli sami. A dostávali jsme se vlastně už ty předzpracované data. Dneska už máme vlastní neuronovou síť a rozpoznáváme ty parkovací místa sami, nejsme na nikom závislí. Plánujeme v tomto roce rozjet vlastně jako velký projekt v tomhletom s krajskou zdravotní, což je akciovka krajská, která provozuje několik nemocnic po Ústeckém kraji a těch parkovišť kolem nemocnic mají řadu a mají zájem o tom dostávat informace o té obsazenosti nejenom pro sebe a pro nějaké analýzy toho, jak ty parkoviště jsou vytížený, ale i samozřejmě směrem k té veřejnosti, aby bylo dopředu jakoby jasná ta informace, jestli vůbec má smysl se na to parkoviště hnát, jestli tam vůbec nějaké volné parkovací místa jsou. No a protože často narážíme jakoby na různý problémy s těmi datama, tak tady jsem udělal takový kratičký výčet toho, s čím hodně bojujeme v těch vozech údržby, ale i v těch autobusech se pereme s GPS-kama, kdy dostáváme ty data buď se zpožděním nebo obrovský duplicity těch dat, takže prostě nám to ukazuje, že autobus 4 hodiny má pořád jednu GPS pozici, což pokud nestojí někde v depu nebo na koneční, tak obvykle není pravda. Trošku se bereme s jízdníma řádama, který potřebujeme kombinovat do těch odjezdových tabulí, protože některý ty dopravci nestíhají de facto asi provozně posílat ty nejaktuálnější informace do CISu, do toho centrálního informačního systému o jízdních řádech a takový ty výlukové věci typicky mají vlastně v těch svých aktuálních jízdních řádech, který mají dispečeři u sebe. Takže my se vlastně snažíme získat ty informace o těch jízdních řádech přímo od nich, protože z toho CISu je to dost potom nepřesný. A ta aplikace těch odjezdových tabulí by třeba asi nedávala úplně smysl, kdyby ukazovalo něco jiného než je reálný jízdní řád. Nejednotná datová struktura, jo? Když srovnáme data z děčínského dopravního podniku, co nám vlastně poskytují, a srovnáme data, které dostáváme z aplikačního rozhraní toho DUKčka, té krajské společnosti, tak jsou to úplně jiné věci a musíme řešit, jakým způsobem třeba u jednoho dopravce počítat zpoždění, protože u druhého dostáváme rovnou součástí těch dat, že to jsou věci, které by bylo fajn, kdyby na to byl definovaný nějaký prostě standard nebo metodika, jak to rovnou připravovat už v těch dispečerských softwarech
a poskytovat to někam dál. To samé číslování linek, jeden dopravce to má takhle, druhý dopravce to má jinak a třetí informaci dostaneme z toho CISu. A teď řešíme, kde je pravda, co je skutečnost. Jo. Nesplacené informace, o tom jsem mluvil, někdy se prostě ty GPSky zblázní a posílí nám úplně nesmysly, nebo si pač hlásí, že sype v létě, když v tu chvíli funguje jako úplně jiný vozidlo. A tak, jak to sledujeme už delší dobu, z našeho pohledu to, co zásadně chybí, je smluvní zajištění toho, aby se ti, kdo ty data vlastně generují, to znamená ty vozidla, prostě ty dopravci, tak aby k těm datům měli automaticky nějaký přístup. Zvláště ty dopravci těch autobusů, prostě ty provozovatele, tak mají nakoupené technologie, které sice ty data generují, ale dostat se k ním je často jako běh na dlouhou trať a většinou to jako řešíme tak strašně jako složitě, zdlouhavě, asi nemá smysl to teď úplně rozebíjet. No, protože ty problémy v těch datech jsou, tak jsme si vlastně do té datové platformy vytvořili i nějaký náš nástroj na kvalitu dat, kde nastavujeme nějaké metriky, nastavujeme nějaké prostě kontrolní mechanismy toho, aby v případě, že tam dostáváme úplný nesmysly, tak aby jsme mohli to řešit a nezjistili to prostě někde za půl roku, kdy vyplavou ty nesoulady až prostě třeba na základě nějaké analýzy. Snažil jsem se být velice rychlej, stručný a dohnat ten dlouhý zkus, který máme, takže z mé strany je to všechno. Děkuji za pozornost. Pokud budou nějaké dotazy, budu jedině rád. Moc děkuji za příspěvek. Prostor na dotazy určitě dáme na konci workshopu. Teďka bych poprosil pana inženýra Majeru, aby přednesl poslední příspěvek. Tak, dobrý deň. Ďakujem za pozvanie a vopred za pozornosť. Ja si teda dovolím zdieľať obrazovku. Ja by som vám chcel v krátkosti predstaviť tzv. Simulátor prevádzky elektrického autobusu od spoločnosti TIN Technology. A teda na úvod začneme trošku s tými výzvami. Za posledných, aj počas tohto workshopu bolo ich veľmi veľa spomenutých a máte určite veľmi veľa skúseností, jak na strane pána Černého napríklad zo spoločnosti SOR alebo na strane dopravných podnikov, ale keď som to mal tak zhrnúť, tak máme tu istú, poviem, výzvu alebo poviem požiadavok jak zo strany spoločnosti až teda po nejakú legislatívu a Green Deal pressure, že je potreba elektrifikovať verejnú dopravu. Samozrejme, tá prevádzka elektrických autobusov je odlišná a naozaj, že nie je to, poviem, že výmena iba autobusu z autobusu, ale je to proste komplet nový systém. No a na konci tu máme potom tie dopravné podniky, ktoré to musia celé zvládnuť sami, lebo na konci dňa sú tu práve tie dopravné podniky, ktoré sú, poviem, na očiach tých ľudí a musia, poviem, tento transfer alebo túto zmenu zvládnuť. To, že je to komplexná téma, to už potvrdzuje aj tento workshop. A to, čo by som chcela teda ja vyzdvihnúť, je, že tá výzva nie je len na strane samozrejme dopravných podnikov, ale aj na strane výrobcov autobusov. A tí nie len, že musia na trh priniesť, poviem, nový produkt, nový elektrický autobus, alebo teda aj batériový elektrický, alebo vodíkový, alebo iné alternatívy, ale teda vlastne prechádzajú ako keby nie len že výroba, predaj autobusov, ale naozaj, že je to zmena od tohto predaja po dodávanie komplexných služieb. To znamená, pomáhajú tým dopravným podnikom s tou adopciou. Ako sa to často rieši, poviem teraz, táto adopcia, alebo poviem možno nejaký nedostatok alebo chýbajúce informácie, poviem relatívne veľmi priamočiaro a často poznáme z praxe, že proste je to taký testovanie toho autobusu, by som to nazval taký, že pokus omyl, poďme ho tam nasadiť, poďme skúsiť, ako by tá prevádzka vyzerala, a poďme pozbierať nejaké dáta z prevádzky. A toto nám prišlo, alebo z nášho pohľadu relatívne, teda určite je to časovo náročné, určite to stojí, poviem, čas tých ľudí, toho autobusu ako samotného vozidla, že ho má treba dispozícii. A musíte testovať ten autobus niekoľko mesiacov, aby ste zahrnuli rôzne, poviem, leto, zimu, rôzne proste trasy, rôzne časové obdobia. Takže je tam aj nejaký limit ako keby tých testovacích scenárov. No a toto je všetko, nám prišlo veľmi
časovo a finančne náročné a ak z našich skúseností vieme, že teda často to býva na strane nákladov toho výrobcu autobusu, aby ukázal, aby demonstroval schopnosti a vlastnosti toho svojho produktu. No a na toto my sme prišli, alebo sme reagovali s našim nástrojom a to, čo prinášame, je, že predstavte si, že by ste vlastne celé toto testovanie mohli ako keby spraviť v rozsahu niekoľkých minút, hodín, a priamo od svojho počítača, kdekoľvek na svete to viete odsimulovať, a bez toho, aby ste opustili svoj pracovný stolík alebo naozaj svoje kreslo. A preto sme vyvinuli Electric Bus Simulator, alebo teda simulátor prevádzky elektrických autobusov. To, čo sa to skladá, je to hlavne matematický model toho samotného vozidla. To znamená, že vstupujú tam parametre zo strany výrobcov, také ako hmotnosť, veľkosť, aerodynamická plocha, čelná plocha, aerodynamický koeficient, typ prevodovky, účinnostné mapy a podobne. A na druhej strane zbierame dáta od dátových poskytovateľov, ako je napríklad Google a podobný, informácie o premávke na jednotlivých trasách, informácie o počasí, teplotách, zrážkach, prevýšení. A toto všetko len na základe existujúceho vstupu GTFS. To znamená, že jedine, čo potrebujeme, nahľadať dáta zo strany výrobcov autobusov, jeden súbor od GTFS a všetky tieto informácie máme k dispozícii v podstate v priebehu niekoľkých minút. To, čo tým poskytujeme, nám to preskočilo, poskytujeme a pomáhame výrobcom autobusov, je jednoznačne zjednodušiť ich predajný proces, ponúknuť im práve ako keby náhradu za to fyzické testovanie, zjednodušiť vlastne tú adopciu jak pre nich samotných, ale po výsledku takisto aj pre ich zákazníka. A na konci dňa tým, že proste prechádza k nejakej zmene na trhu, tak aby si udržal tú svoju pozíciu lídra, aby si udržal tú svoju pozíciu na trhu. Často sa hovorí, možno taký známy pojem downsizing, to bolo v oblasti spaľovacích motorov. To, čo vlastne my vieme priniesť v tomto smere je, by som to nazval taký right sizing. To znamená, že nie je to len ako keby demonštrácia a validácia toho autobusu u zákazníka, ale je to vlastne spätná väzba na výber tých komponentov, na veľkosť baterky, na nadstavenie, že výber elektrického motora. To znamená, že naozaj, že je to spätná väzba, až by som povedal, do vývojového procesu alebo do návrhu toho produktu. Ako to funguje? Ukážem vám potom následne veľmi krátku ukážku nášho softwarového riešenia, teda cloudového, takže ktoré je prístupné priamo z akéhokoľvek webového prehliadača. Naozaj cieľom je urobiť nástroj pre ako keby, že inžinierov, alebo že aby to nebolo nejaký náročný nástroj. Naozaj to bude veľmi jednoduché, alebo je. Užívateľ si vyberie si mesto na základe toho GTFS súboru, vyberie si linky, ktoré zamýšľa elektrifikovať, môže byť všetky, alebo iba niektoré, rôzne modely autobusov, to znamená, že ktoré sú v ponuke, a klikne simulovať a zistí informácie. No a tie informácie sú, začneme s technickými, to znamená, že performance, čo sa pod tým skrýva. Je to nie len poviem nejaká spotreba toho autobusu na konkrétnej trase v tom meste. A nie je to spotreba, poviem, nejaká v jeden deň alebo v jednu hodinu, nakoľko sa líši od premávky, od dňa v týždni, ale aj v priebehu roka. To znamená, že ako napríklad klimatizácia, respektíve kúrenie v zime vplýva na spotrebu. To znamená, že výstupom je prehľad tejto spotreby v priebehu roka, ale aj napríklad ako ovplyvní maximálna rýchlosť alebo výkon toho autobusu dodržanie grafikonu. A na jednom z našich pilotných projektov sme zistili, že keď autobus, ktorý mal nižšiu maximálnu rýchlosť, tak vlastne nevedel naplniť svoj grafikon, stihnúť ho na čas, lebo to boli trasy mimo mesta a tam bola teda predpokladaná oveľa vyššia rýchlosť. Takisto stúpavosť je jeden zo zaujímavých parametrov, ktoré vieme vlastne analyzovať. Samozrejme, keď máme informáciu o autobuse, tak následne na to vieme nastaviť nabíjaciu stratégiu, to znamená, že nabíjacie výkony, počet tých nabíjacích stojanov a nabíjacie časy. A keď vieme, poviem, celú tie informácie o technickej prevádzke,
tak samozrejme, že to je vstupom do toho finančného, lebo bez toho to samozrejme nefunguje. Ak prevádzka nie je rentabilná, pokiaľ nie je udržateľná, tak proste tie dopravné podniky alebo ich zákazník by nemohol fungovať. Poslednou alebo neposlednou informáciou je veľmi dôležité, že carbon footprint alebo CO2. A teraz pracujeme aj na novom aspekte, a to je, že NOx, to znamená, že aký vplyv to má, že keď nasadíte elektrický autobus na niektorú z liniek, aký dopad to má na obyvateľstvo. To znamená, že koľko vlastne ľudí, alebo že aká je hustota v tom regióne a koľko ľudí je dotknutých touto potenciálnou zmenou. Toto je krátka ukážka ja to takto musím asi dať na celé. Toto je krátka ukážka, že ako náš produkt vyzerá, to znamená, že je tam výber autobusu, sú tu nejaké informácie, aby ste si vedeli, že teda o aký produkt sa asi jedná, výber mesta, prvotné informácie, to znamená nejaké štatistické o teplote a následne mapa s jednotlivými linkami. Tu už vidíte vlastne priradenie napríklad rýchlostného profilu, typickej rýchlosti na tejto trase, kde sú následne zapracované zastávky a podobne. A ďalším krokom je simulácia. Výstupom sú práve tie rôzne informácie o performance, nabíjaní, cene ušetrených CO2 a podobne. Ako sa vyvíja spotreba v priebehu roka a podobne. Toto budú všetky informácie vlastne prístupné na cloude. Ja teraz musím preskočiť do prezentácie. Dobre. Tak. To sme museli preskočiť. Ideme ďalej. Tak, jeden z posledných slajdov. Na našej technológii sme napríklad spolupracovali aj s výskumným inštitútom z Rakúska, z Grácu. Virtual Vehicle je to jeden z najväčších alebo najvýznamnejších inštitútov v Európe, ktorý vyvíja práve takéto virtuálne technológie. Takže spolupracujeme naozaj s medzinárodnými hráčmi. Na záver nechávam kontakt na seba v prípade nejakých otázok. Samozrejme zostanem ešte aj na Q&A alebo na otázky v prípade, že by nejaké boli. Ďakujem za pozornosť. Děkuji za příspěvek o Team Technology a dám teď prostor na dotazy ke kterémukoliv z příspěvků, které jste dnes slyšeli. Vidím, že se někdo hlásí. Pan Kaplan? Pan Kejzler. Já bych měl dotaz té prezentaci, co byla přede mnou, pana Jaroše. Na ten modul, na ten GPS tracker. Doprava Ústeckého kraje řeší problémy s tím, že pokud mají vozidla, které jsou nasazené na výlukové spoje, a typicky to není standardní třeba autobus, který už je dopředu nějak připravený, vybavený pro to, aby posílal data o poloze a co to je za linku, jaký spoj. A přemýšleli o řešení, že by vyvíjeli mobilní aplikaci, kterou prostě by dali nějakému u vlaku, prostě nějakému průvodčímu u autobusu řidiči a ten by tam vždycky naťukal prostě, co je za linku spoj a vlastně pomocí toho by sledovali to vozidlo, což k čemu jsem docela skeptický, protože asi víme, jak fungují spolehlivě ty mobily a při nějakém celodenním provozu by to prostě za pár hodin kleklo a přesně mě napadlo řešení přes nějaký GPS tracker. Myslíte si, že by tohle vaše řešení na to bylo vhodný? Mně jde o to, jestli vlastně ten náš GPS tracker je schopný obsloužit třeba ten řidič autobusu, že by to připojil sám prostě po dobu toho provozu, nebo mu ho připravili někde v depu prostě do toho autobusu. A vy byste potřebovali přesně do toho zapisovat jakoby údaje o ty lince, jo? No, já si myslím, že to by asi nutné úplně nebylo, že by stačilo odesílat tu polohu, protože ten GPS tracker předpokládá má nějaký ID, podle kterého bys to dalo poznat. Přesně tak. A ten vlastně dopravce by řekl prostě dispečerovi na tom DUKčku, hele, pod tímhle IDčkem teď jezdí spoj na této lince. To si myslím, že by se taky dalo jako řešit. No takhle. Samozřejmě prvotní věc, ty jednotky je to, že vlastně načítá nezávisle na komkoliv ty parametry z toho vozidla, co jde vyčíst. Parametry, které by se musely nějakým způsobem vkládat, to zařízení se dá i vzdáleně nějakým způsobem konfigurovat a nastavit do něj nějaký další parametry, co chcete, aby ta jednotka odesílala. Jo, to se dá, že se každá ta jednotka nakonfiguruje trošku jinak s nějakýma údajema, který byste potřebovali. Jo,
nevím, ten řidič, nevím, asi by to nebylo úplně ideální, ale nějak vzdáleně se to určitě dá ovládat. Jo? Že v rámci toho, že každý si vybere to ID, ty jednotky, spojí se s ní na dálku a může s ní vlastně jakoby pracovat a může dodávat další parametry. Jo, asi by tam byla potřeba úprava nějaké aplikace, softwaru a databáze, jaké údaje by se třeba povolovaly a kam by se zapisovaly, ale neměl by to být problém. Já to s kolegama z DUKáčka proberu a když tak se spojíme. Dobře, dobře. Díky. Taky děkuji. Nějaký další dotaz? Že se ptát na tu předchozí sekci, která už proběhla dopoledne, nebo teďka na ty poslední příspěvky. Tak pokud nikdo nic nemá, tak já vám všem strašně moc děkuju za vaši účast. Myslím si, že to bylo velmi přínosné, že workshop dal všem nějaké nové poznatky a doufám, že budeme se moci dále setkat někdy osobně a dále spolupracovat v rámci ať už tohoto nebo spíš nějakých dalších projektů a že se tu nevidíme naposled. Já vám ještě jednou moc děkuji za vaši účast a pozornost a samozřejmě především ten obsah, který jste tu odprezentovali a tímto se s vámi loučím a přeji krásný zbytek dne. Díky, nashledanou. Nashledanou.